Dobré dopoledne všem. Vítejte v této napjaté době. Trochu racionálně nám bude už určitě Petr představí dnešního přednášení. Jo, tak ještě mám volk v sobě spojujem profesi filozofa matematika, to znamená, že byla doktora z obou těchto oboru, tím je spojen s CTS, protože doktora dělal u Pavla Kouby. S CTS je ještě spojen tím, že tu jednou přednášel, zjistili jsme, že už to je 7 let, 2013, a bylo to o strašidle platonismu v matematice. Jinak působí na katedře algebry matematicko-fyzikální fakultě, takže dneska je opět téma mezi filozofií a matematikou, není to úplně jasné z toho názvu, ale z toho, z té anotace, kterou jste možná viděli, si to spojí, tak má slovo. Tak já děkuji za pozvání. Mým záměrem je seznámit vás s diskuzí, která se týká vztahu mezi genovou větou a mechanistickou tezí, která probíhá už zhruba 80 let, nebo na 90 let od roku 1931, teda kdy nejpozději od roku 1931, kdy byla dokázána genová věta o neúplnosti, tak já jenom pro úplnou jistotu, protože se o ní bude celou dobu mluvit, tak jenom to zkusím takhle jako připomenout neformálně, že genová věta o neúplnosti je logická věta, věta z matematické logiky, která říká, že pro dostatečně silnou formální teorii přirozených čísel nemuselo být přirozených čísel, pro jednoduchost přirozených čísel existuje pravdivé tvrzení, kterému se říká Gödelova sentence, které v této teorii nelze dokázat. Ani vyvrátit. Je tady spousta doplnění, například, že to nemusí být přirozených čísel, musí se doplnit, co znamená dostatečně silná formální teorie. Jestli jde nebo nejde vyvrátit, záleží na tom, jestli ta teorie je konzistentní. Jo, takže pokud se budeme takhle opravovat, tak to je důležitá, jako důležitý fakt. Jo. Co je jisté, je, že tam nelze dokázat, ale to je taky zase nejde předpoklad. Takže vlastně je tam díra, o které se ještě dozvíme. To znamená, pokud ta teorie je konzistentní, tak tam nelze dokázat. A protože je pravdivá, tak tam nejde ani vyvrátit. Takže takhle to je. A to je už součást těch, těch diskuzí. Tohle to jsme udělali jako pěknou ukázku toho, jak Ten začátek se bude týkat, jakoby, řekl bych, takové historické nebo sociologického aspektu té diskuze, jako kdo co tvrdí a kdo komu co vyčítá. Takže tady mám celou řadu citátů na začátek, které se pokusím nějak okomentovat. A potom v druhé fázi bych se pokusil jako ten argument nějak analyzovat, jakoby na vlastní odpovědnost, řekněme, nebo zaujmout nějaké stanovisko k tomu, nebo shrnout možná, protože tam těch argumentů už je spousta, asi není snadné k tomu něco, nebo já nemám ambici k tomu dodat něco, co tam není, a potom se pokusím o nějakou filozofickou reflexi toho problému, což bude jakoby nejriskantnější část té přednášky. Když budu mít štěstí, tak se k tomu nedostaneme. Já jsem chtěl říct, že tady jeden citát není, kterým se možná mohl teďka začít, je, že Paul Benacer v jednom z těch článků slavných, které se toho týkají, říká, že jeho úkolem, že jeho úkol je skromný, že se pokusí odstranit některá nedorozumění v literatuře, a méně skromný úkol, že bude nepřidat další nedorozumění. No, takže to je takový bonmot, který jakoby naznačuje, že ta historie je asi do velké míry historie nějakých nedorozumění, akorát, že se pořád jako neví, kdo se toho nedorozumění dopouští. Takže první, tenhle ten článek, ho tady nemám datovaný, ale ten je z roku 65, od Lukase, od Johna Lukase, který je takovým jako typickým představitelem, já ho budu používat jako takového typického představitele té antimechanistické teze. Takže on tady, ten článek, to je prostě, má to jako prehistorii, jo, 65 je už nějaká doba, kdy už prostě spousta lidí o tom něco říkala, ale tohle je prostě takový ikonický článek, takový, řekl bych, zakladatelský článek, od kterého se nějaká systematická diskuze odvíjí, protože tam celá řada těch věcí, Gödel sám se k tomu vyjadřoval, ale to bylo publikováno hodně později, jeho názory a tak dále. Takže tohle je článek, který navíc jako začíná úplně charakteristicky, ten říká teda Gödelova věta, Gödel theorem seems to me to prove that mechanism is false.
To je prostě ta základní teze, které bude říkat antimechanistická teze. A budu někdy mluvit o jejich proponentech, takže Lukas bude prostě typický proponent téhleté antimechanistické teze. A co to znamená mechanism is false? That is that minds cannot be explained as machines. A teďka on ještě říká, že to v podstatě jako si myslí už dlouho všichni, jo, akorát, že on je teda první, kdo je ochoten to říct nahlas. It seemed to many unethical. Almost every mathematical logician I have put the matter to has confessed to similar thoughts, but has felt reluctant to commit himself definitely until he could see the whole argument set out with all objections fully stated and properly met. This I attempt to do. Takže tam se dá pokusit v tom článku prostě konečně to jako říct pořádně. A to restartovalo jakoby ten spor, který teda vedl k tomu, že dodnes, prostě Lukas dodnes, nebo aspoň poslední citát, který tady budeme mít v roce 2011, dodnes prostě tu svoji tezi hájí. A proti němu je jakoby baterie především logiků, kteří jako ukazují, že je to chybný argument. Takže to je, o tom bude jakoby ten úvod. No a první teda zase, první jakoby Jan van Terrible, těchto diskuzí je Hilary Putnam, který už v roce 1960, to znamená, on nereaguje na Lukase, ale na nějaké ty předchozí pokusy v tomto směru, říká, že je to špatně. It has sometimes been contended that Gödel's theorem does indicate that the structure of and power of human mind are far more complex and subtle than any non-living machine yet envisaged. The fallacy is a misapplication of Gödel's theorem, pure and simple. Takže tím by to jako mohlo skončit, on prostě jako logik konstatuje, že to je prostě chyba, no, zase. A ta chyba se mimochodem týká právě té otázky konzistence, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže jako možná, když se vrátíme k tomu tvrzení ty věty, tak prostě ta, jako proč to má člověka napadnout, že z Gödelovy věty plyne antimechanistický důsledek, je prostě ten, že my tady jsme jakoby, my víme, že je to pravdivé. My víme, že ta věta je pravdivá. Právě ten problém je s tou konzistencí jeden z problémů. Ale my víme, že je ta pravdivá a v té teorii to nelze dokázat. A teorie, formální teorie tady jako reprezentuje jako stroj. Jo. Prostě stroj je nějaký, co dělá stroj? Stroj prostě mechanicky něco dokazuje a řekněme, že formální teorie je logický ekvivalent toho, co to znamená mechanicky něco dokázat, a prostě tady vždycky je nějaká věta, kterou my vidíme, že je pravdivá, a ten stroj to nevidí, není schopen to dokázat. Takže to je ta sugestivita, to je ten důvod, proč to je jako, proč Lukas říká, že to je, a dodnes to říká, nebo do toho roku 2011 říká, že to je prostě vlastně zřejmé. Všechny ty námitky jsou jako nějaká sofistika. Tak, druhý hlavní podezřelý je Roger Penrose, který tu, takže proběhla prostě nějaká diskuze od toho roku 65, víceméně jako celá řada logiků se k tomu vyjádřila jako negativně, k tomu Lukasovu článku, a nicméně tu hozenou rukavici zvedl Roger Penrose ve své knize The Emperor's New Mind v roce 1989, potom se strhla jakoby zase znova bouře, tak a on to jakoby potom jako shrnul vlastně tu diskuzi, tu pětiletou diskuzi, jako shrnul jako znovu a lépe. Nicméně prostě Penrose je další člověk, který prostě trvá navzdory všem námitkám na tom, že to je prostě správný ten argument. Prostě skutečně z Gödelovy věty plyne nějaká antimechanistická teze. A tady je citát, který jako ukazuje to, co jsem už tady naznačil, že jakoby oba dva ti hlavní proponenti, Lukas a Penrose, v zásadě tvrdí, že to prostě jako zlomyslnost od těch kteří namítají. No. Že to prostě jako, že to je přece jako jasný, ale oni jako v tom hledají nějaký hnidý. Mně to trošku připomíná čínský argument, jeho sérů čínský argument, a ty vlastně v zásadě tak jako říká, že to prostě všichni jako víme, že porozumění jazyku je víc než jako ty syntaktické pravidla, to je jako hodně podobná diskuze. Ale já do toho nechci vůbec mluvit, to je taková podobnost. Znamená tady, Penrose prostě říká, že
very dogmatic gradual immune formalist. Jo. To je jakoby ta nadávka vůči těm oponentům. Jo. To jsou prostě nějaký formalisti, kteří prostě odmítají vidět to, co je zřejmé. A co oni odmítají vidět, že je zřejmé? Že prostě oni nejsou ochotni připustit, že existuje něco jako matematická pravda. Ve chvíli, kdy pochopíme, že existuje matematická pravda, tak prostě ten argument je správně. To je jako by ta teze. On říká, I shall simply ignore him. Jo? On prostě říká, to je jako s někým, kdo prostě tohle z toho odmítá vidět, tak já se s ním vůbec nebudu bavit. Tohle to teda zase, nesmíme to moc přeceňovat, protože je, myslím, že zase Shadows of the Mind tohle, tuším, nikoli z ty první knihy a je to v nějaké poznámce pod čarou, takže to není jakoby jeho prostě vývěsní teze, ale je to jako jeho postoj víceméně. A zase teda Patnam si zase nebere servítky, jo, a to teda poměrně slavné recenzi, to je Shadows of the Mind, to říká, že to považuje za smutnou epizodu intelektuálního života. Jo. A to odmítá, opět to odmítá prostě s nějakým odstupem, že prostě nějakých 35 let, jako znovu říká, prostě to je špatně, prostě jednoduše. A ono popravdě řečeno v tom Shadows of the Mind ještě navíc jako je spousta jakoby chyb, které jsou jako zjevný. Jo. A to je v tom, jakoby ta Penrose drzost je docela zajímavá. Že on prostě jako říká, no to máte pravdu, tohle je špatně, tohle to taky je špatně, tohle je taky špatně, ale prostě v zásadě ten argument je správně a dokonce je to jasný, že je správně. Jo. Vlastně to ani jako nevadí, že tam mám ty chyby. Tak další citát z roku 98, zase někoho teda dalšího jakoby oponenta, jo, toho té teze, Stuart Shapiro, který říká, že se domnívá, že prostě neexistuje žádná, dobře, tam jako ta diskuze bude o tom, co ty mechanisty vlastně tvrdí. Tadyhle už se objevuje poměrně paušální odmítnutí té teze, že teda neexistuje žádná rozumná, že se prostě nedá sformulovat žádná rozumná mechanistická teze, která by se dala na základě toho Gödelovy věty o neúplnosti odmítnout. Tady vidíte, že tady se říká incompleteness theorems, množné číslo, takže ta druhá věta je, že teda není možné dokázat konzistenci, jo. Ale to zase ta konzistence, jak vidíte, se nám tady pořád vrací, takže pravý čas snad. No, je víc než dvě, protože dá se vždycky na těch předpokladech. Že... Jasně, vlastně. Je hodně, ale jakoby, když se říká první a druhá, někdy se takové číslo je tak ta první, tak co jsem vám říkal, ta druhá je teda tato, a samozřejmě má různý variant. No a tady je teda ten citát z toho roku 2011. To je teda nějaká přednáška, kterou měl Lucas z Oxfordu, takže to se možná nemůže brát úplně vážně. To je, a má to na webových stránkách, ale takový stránek na Lukase a je to prostě záznam nějaký, nebo je to přednáška přednesená někde v Oxfordu. A tady zase uvidíme jakoby to, co už jsem se snažil přiblížit, tak tady to máme teda z první ruky. There is a way of arguing that commends itself to those possessed of minds who get the hang of the Gödelian argument and tweak that they can apply it. To jsou jako důležitý pojmy, jako get hang, jo, nebo důležitý formulace, entwick, prostě jako znova jako říká, no tak jako pokud jste to pochopili, co ten Gödel jako říká, a přesně řečeno dokonce ten jeho důkaz, pokud jste ho pochopili, což právě já se potom pokusím to trošku analyzovat, co teda ten Gödelův argument jako by má obsahovat, jako co tam máme jako pochopit. Entwick, jo, tweak, teda slovo, který jsem jako neznal úplně v angličtině, ale to jako prostě znamená jako prostě nahlédnout, jo, nebo prostě pochopit něco intuitivního, víceméně. Že to můžeme, že ho budeme moct aplikovat v každém případě, jo? Protože to je zase výčitka vůči těm, kteří namítají, je, že oni říkají, no tak to je prostě zase, jak jsem říkal, hledání hnit, vy ukážete nějakou námitku, ale tu námitku vždycky umíme překonat. A pokud jste správně pochopili, co Gödel říká, tak prostě každému je jasné, že prostě to bude vždycky. Ten, jakýkoliv argument vy vymyslíte, tak vždycky to bude prostě popřít. Mechanist may refuse to see the general case, jo, zase, may refuse to see, jo, prostě to je jako obvinění z toho, z nějaký nepoctivosti. Jo. And acknowledging only knock now,
knockdown arguments, člověk by řekl jako logicky precizní argumenty, will have to be knocked down each time they put forward a detailed case. Minds can generalize. To znamená, zase, Lukas si je jist, že mysl umí zobecňovat, a že je to zřejmé, že umí zobecňovat. A to je prostě něco, co jako počítač asi neumí. To znamená, tady vidíme prostě dost jako velkou podobnost mezi tou argumentační strategií, jak Lukas se tak narouze, kteří prostě jako říkají, už to taku asi příliš často, že říkají, ono je to zřejmé a ty námitky jsou prostě zlomyslné. Tak. A teďka shodou okolností, vlastně to, že ta diskuze opravdu jako lidi trápí, do dnes, jako že to prostě se neřeklo jenom Lukas a Penrose jsou prostě zatrzelci a my prostě už víme, jak to je. Tak před dvěma lety vyšel ten dvoudílný článek, velmi dlouhý, nebo jako je to prostě rozdělené na nějakých 60 stránek dohromady, od logika z Princetonu Petera Kellnera, který prostě zase znova prostě od začátku začíná nebo prostě dá takový přehled té argumentace a přidává k tomu celou řadu jako nových věcí. Takže teďka tohle co, proč, co s tím Kellnerem? Tak ten Kellner, to je, jak říkám, 60 stránek dlouhý článek, který je sice jako neobsahuje logické detaily, jo. Důkazy tam jsou přeskočeny, odpovídá tam prostě ještě nějaký článek matematický. Někde to shrnuje jakoby filozoficky, vyšlo to žurnálu Philosophy. Ve dvou číslech po sobě. A samozřejmě jako jedna možnost by byla, jo, teďka je otázka, co já jako tady vlastně můžu jako k tomu říct. Jo, protože na jednu stranu se můžeme, no, to je jakoby problém můj samozřejmě, co já s toho, jako, co s tím jako můžu udělat. Protože na jednu stranu bychom mohli prostě si udělat jako nějakou dlouhou přednášku o všech těch detailech těch Kellnerových argumentů, a to by prostě trvalo nějaký semestr nebo dva, jo, bychom si prostě to všechno probrali. A já sám jako prostě některé věci tam jsou, jako to jste pokročila logika, kterou já jako neznám. Takže to není mým cílem. Takže to jenom jako, aby bylo jasné, že to není mým cílem, ale já bych tady chtěl jako vybrat z toho, já bych chtěl jako říct, co je to za ty články a co jsou ty závěry, které tam ten Kellner dělá. A on dělá samozřejmě i ty filozofické reflexe. To je mimochodem další takový sociologický pozorování je, že prostě ty logikové tam dělají samozřejmě ty filozofické reflexe, ale hrozně rychle od nich utíkají. Oni řeknou, no kdybych měl jako říct, co si o tom vlastně myslím, tak mně se zdá, že tohle a tohle je divný, ale radši to nebudu dál rozvíjet, protože radši pojďme zpátky k logice. Jo? To je jakoby typická retorická figura v těch článcích těch logiků. Možná s trochu s výjimkou toho Patnama, který je ochoten většinou do toho šlápnout trochu, ale ten zase teda nedělá úplně precizní analýzu toho argumentu, ten, jak jsme viděli, prostě jenom pozorně na to, že je to nějaká díra a zdá se mi, že tím to vyřešit. Takže tohle, co jsem tady skopíroval z toho článku, v zásadě spíš jako využívám, to není jako něco, v čem Kellner jako přichází, to je nějaké shrnutí toho, co je všeobecně známo. Jenom jsem to chtěl tady dát, aby jsme si ujasnili trošku, v jakých žánrech se pohybujeme, co to jako znamená, když ty logici se zabývají tou otázkou. Co to je jako by logický přístup k té otázce? Takže on říká teda, že Gödel sám, nejen, že to je shrnutí něčeho známého, ale to prostě shrnutí toho, co říkal sám Gödel, jak se ukázalo později, teda když byly vydány nějaké jeho pozdější nějaké rozhovory. Takže Gödel sám, takže tohle je teda z článku Petra Kellnera, uvádím to proto, abych ukázal, jak vypadá ten žánr těch logických článků, jednak si tady můžeme už jako věcně, trošku se posouváme do té věcné roviny, co teda si o tom myslel Gödel sám, že Gödel si o tom sám něco myslel, a paradoxně teda můžu předeslat, že Gödel, jako Gödelovy postoje se ukázaly být velmi prozíravé, jo, v tomhle, no, že prostě Gödel občas bývá právě jakoby častovat nějakými jako nálepkami jako naivní platonista a takový a mystik a podobně, tak ta logická tvrzení, která Gödel, nebo prostě ty závěry, která Gödel tvrdil, že
že plynou z jeho věd se ukázaly být jako oprávněné. To mě jako by vědlo věc sílu říkecti. A především teda, jo, vědlo věta. V tom abstraktu, není to v názvu, ale tam se mluví o Gödelově disjunkci. Takže tady se také seznámím s Gödelovou disjunkcí. Dobře, teď můžeme se na to podívat. Takže jakoby základní princip jako toho, jak to tam, jak tomu přistupuje logika, je, že ona musí prostě formalizovat všechno, o čem mluví. To znamená, my musíme formalizovat, co je to pravda, a musíme formalizovat, co je to, že můžeme něco vědět. No tak to musíme formalizovat prostě tak, že tomu přiřadíme nějaký logický objekt, buď to predikát nebo operátor, jo, nebo množinu, co může být to T. Jo. To T tam je pod pro. To je zkrátka pro truth. Jo. Co to je teda truth? Jo? No tak vidíme, že truth tady, tam máme nějaký podmnožiny, jo, tak to je asi prostě, že to je nějaká množina těch pravdivých tvrzení v té teorii. No a tohle je ta základní Gödelova věta, která říká, že pokud, tady už je ten předpoklad obsažen, že pokud a F je množina těch, F je pro formal systém, a F je množina těch dokazatelných věd. Takže tady je řečeno, že pokud množina dokazatelných věd je pro množinou pravdivých věd, to znamená, pokud všechny dokazatelné věty jsou pravdivé, tomu se někde říká, že ten systém je správný, korekt nebo sound. To je právě proto, kdyby byl nekonzistentní, kdyby dokazoval něco, co není pravda, tak takový systém nás nezajímá. To znamená, systém, pro který množina dokazatelných věd je podmnožinou pravdivých věd, tak je vlastní podmnožinou. To je formální vyjádření prostě ty Gödelovy věty, kterou jsem tam měl na tom prvním slovu. Jedna z Gödelových věd. To je Gödelovy věty, kterou jsem měl na prvním slovu. Já jsem se chtěl zeptat tehdy na to, jak opravdu ta původní informace je s tím odkazem na pravdu. Já jsem žil v domění, že ta formulace je to jenom v formálním systému a že říká, že existuje nezávislý díl. To je stejný. Jo, proto jste mě, jasně, proto tady bylo řečeno, že který se nedá dokázat ani vyvrátit. Že tam není potřeba ten odkaz. Já přiznávám teďka bez mučení, že já jsem ten původní Gödelův článek jak nestudoval. Takže se tam můžeme podívat. Je pravda, že on ten původní Gödelův článek taky jako nebývá doporučován ke studiu, že tam jsou opravdu některé, jak to tak bývá, technických výsledků, že tam jsou některé věci dělané dost nešikovně. Že? Takže nicméně člověk by to měl prolistovat, jestli on tam prostě jako upozorňuje na to, že ta věta, ta nerozumitelná věta je pravdivá, jo? Což je jakoby taková důležitý aspekt. Skoro bych se díval, kdyby to tam neřekl, ale teďka prostě ne. Můžu k tomu? Jestli to někdo vidíte tady. Ono to je Gödelova věta, která je, tam je takový technický argument omega konzistentní, o tom nebudu mluvit, ale zase potom udělal výsledek, který říká, no, pokud je teorie bezesporná, tak je tam věta, která je nezávislá, nevyvratitelná, nedokazatelná, čili o pravdivosti se tam vůbec nemluví. No, tohle je ten článek, tak se můžeme podívat prostě, jestli to tam jde. Já myslím, to můžu říct, jak se to interpretuje běžně, že existuje takové tvrzení, většinou se označuje G, takové, že to tvrzení je v tom systému odvoditelné, nebo je dokazatelné, právě když mu nenáleží predikát býti dokazatelný. Právě když o něm je řečeno, není dokazatelné. Takže to je vlastně ve formě ekvivalence, takže si z toho můžou vlastně dokázat. Ne, tak tadyhle prostě ta věta je, In Folgenden wird gezeigt, dass dies nicht der Fall ist, sondern dass es in den beiden Systemen sogar relativ einfache Probleme aus der Theorie der gewöhnlichen ganzen Zahlen gibt, die sich aus dem Axiomen nicht entscheiden lassen. Ale on říká einfache Probleme. Jo, takže neříká, jestli jsou první. Ale nedaj se rozhodnout. Jo, protože ta nerozhodnutelnost je jako ve skutečnosti mnohem jednodušší tvrzení, než to tvrzení o té pravdivosti. Tam je to hlavně daleko silnější, protože
to je to, co namítá ten Penrose, podobně tam prostě najednou začínáme tvrdit, že máme nějaký přístup k pravdivosti. Já bych na to odpověděl, je to pravda. Technický výsledek je, že je tam prostě věta, která se nedá dokázat ani pravdu. Ale prostě tam, já si myslím, já to chápu jako, chápu tu přímluvu, aby se to řeklo takhle. Ale tam okamžitě vyskočí to, pokud je bezesporný. To znamená, bez ty pravdy se prostě nemůže. Tam potřebujete vědět, jestli je bezesporný nebo není, protože pokud je sporný ten systém, tak se to tam dokázat dá. Ale ta sporný vlastnost systému. Ale vy říkáte, že existuje. Tohleto prostě není pravda. Striktně za to. To je pravda pouze pokud ta teorie je bezesporná. Ale i ta bezespornost se nedokazuje vztahem k pravdivosti. Ten systém je sporný, pokud tam se dá nějaké tvrzení dokázat a zároveň jeho negace. Já jsem to netvrdil, ale já jenom říkám, že tohle, co tady ten Gödel říká, že prostě existují problémy, které se nedají rozhodnout, tak on tím rozhodnout prostě asi myslí, že je to buď pravda nebo není. Protože jinak by to nebyla pravda, jo? Jinak by jsme to nevěděli, jestli to v té teorii rozhodnutelný nebo dokazatelný. Jo? Pokud přejdete na ten formální úroveň a řeknete, že vás zajímá jenom, jestli je to tam dokazatelný nebo není, tak odpověď je, že to prostě nevíme. Dodnes tam to prostě nevíme. Protože my nevíme, jestli plánová aritmetika je bezesporná. Jo, to znamená, já si myslím, že to je jakoby vážná námitka proti tomu, proč to říká takhle jednoduše. Jo, ta prostě ta pravda, ale to je samozřejmě máte úplnou pravdu, že to je prostě ta, řekl bych, ta sporná část toho problému, je, že se tam dříve nebo později ta pravda objeví. A já úplně chápu prostě tu snahu, ten problém ty pravdy pokud možno odsunout. Protože ve chvíli, kdy se začne mluvit o pravdě, tak jsme okamžitě ve filozofických problémech a vypadá to, že to děláme na schvál. Že prostě ve skutečnosti ta problematika je dost jednoduchá, že se dá vyjádřit formálně, a že prostě ve chvíli teprve, kdy filozofové začnou se ptát, co je pravda, tak začnou problémy. Ale to si myslím, že není pravda, že to takhle není úplně definitivní, jako, protože tady je ten předpoklad. Přinejmenším Kellner, můžu to říct takhle, přinejmenším Kellner, prostě když říká, co říkal Gödel, jo, no tak tady dává ten předpoklad. To je přinejmenším Kellnerova, jo, teď já možná nebudu jako hájit teďka jakoby za sebe, ale přinejmenším prostě Kellner jako říká, že bez toho pojmu pravdy to jako nedává smysl. Dobře. Druhé tvrzení. Tam vstupuje do hry ten operátor K, který říká, že teď se dostáváme právě k ty bezespornosti, že jo, formálně konečně. Že pokud víme, že platí F je podmnožená T, to znamená, pokud víme, že všechny dokazatelné věty jsou pravdivé, tak pak taky existuje dokazatelná věta, existuje věta, kterou můžeme vědět, ale která není dokazatelná. Pokud víme, že ten systém je korektní, tak pak i víme, že existuje věta. Nebo pak známe nějakou větu, kterou známe. A znát speciálně znamená, tam je jako předpoklad, tady není, ale že prostě to, co známe, je pravda. Tam předpoklad, že prostě K je podmnožená T, tady není. Ale prostě existuje, my víme něco, co není dokazatelné. No a co víme? Jo? To je právě to, co proč jako se mě nechce, přinejmenším kvůli tomu Kellnerovi prostě nemůžeme ustoupit na ten čistě formální úroveň. Protože tady se prostě říká, my víme něco, co není dokazatelné. No a co víme? No my víme, že je pravdivá takhle nová sentence. Jo. Jenom tady jsem zapomněl upozornit, že prostě budu rozlišovat jenom lexikálně mezi Gödelovou větou, jo, kterých je teda mnoho navíc, Gödelovy věty o neúplnosti, a pak termín Gödelova sentence se prostě vztahuje v té. Ona teda ještě Gödelova sentence může znamenat ještě zase něco jiného někde, takže prostě
je možná dobrý to upozornit, že Gerlou sentenci bude rozumět tu větu, o které víme, že je pravdivá, ale není dokazatelná. No a teďka přichází to nejzajímavější, tomu se říká Gerlova disjunkce. Já jsem původně se snažil, aby ta Gerlova disjunkce byla v tom názvu té mé přednášky, ale pak mi to asi přišlo příliš jako kolmé. Ale prostě to je jakoby klíčová věc, se kterou přišel Gerlou. Ten říkal, buď to prostě, tady konečně se docházíme k tomu mechanismu. Jo? Ta třetí teze je konečně to mechanismu, se vyjadřuje k tomu mechanismu. Tak buď to neexistuje žádný formální systém, který by odpovídal tomu, co víme. Který by přesně odpovídal tomu, co víme. Existuje otázka mechanismu, teďka se tady upřesňuje konečně. Otázka mechanismu je, jestli existuje nějaký formální systém, který přesně kopíruje to, co my víme. Čili M znamená dokazatelnost a K znamená to, co můžeme vědět. To, co můžeme vědět. To, co můžeme vědět. Nebo to, co víme. Samozřejmě to bude tak nějaký spor, co to je, ale nebo to bude jako diskuze o tom, co ne, je. Tady předpoklad, že takovýhle množiny existují vůbec. To F existuje, jestli teda K, jestli to je jako... No tak myslí se tím samozřejmě formule, myslí se tím samozřejmě sentence teorie. No. A to asi jako tak moderní matematik určitě připustí, že existuje množina všech sentencí, ale prostě některý z nich jsou buď víme nebo nevíme, ale takže bychom řekli, že prostě jsou sentence, o kterých nevíme, jestli je víme. No, ale to nevadí, jo? Tak některé víme, některé nevíme a ptáme se, jestli je F7 na K. Těch, o kterých to nevíme, tak to nevíme. No. No, tam se asi musíte pokládat nějaké vlastnosti, ty znalosti. Samozřejmě. To přijde za tím. Ale takže Gerlova disjunkce teda říká, že buď to mechanismus má pravdu, jo, že totiž prostě vědomo naši znalost nelze uchopit žádný formální systém. A nebo, tak teďka to bude určitě výkon tohle přečíst, jo. Nebo existuje pravdivé tvrzení, o které nemůžeme vědět. Není to zase tak těžké. Nevíme, nemůžeme vědět ani, že je pravdivé, ani že je pravdivé. Nebo existuje absolutně, Gödel tomu říká absolutely undecidable statements. Takže tohle je Gödelův závěr. Že buď to teda mají antimechanisté pravdu, a nebo existuje pravdivá tvrzení, která jsou prostě principiálně, absolutně mimo naše porozumění. A vlastně ve chvíli, kdy se to takhle jako vyjasní, tak jsou dvě otázky. Za prvé, jestli ta disjunkce sama je pravdivá. Jestli je pravda, že tohle je pravda. Jestli je pravda, že teda tato věta. Že tahle disjunkce platí. Můžeme tady dát mezi to prostě formální nebo a máme nějaký tvrzení. A za druhý, jestli náhodou se nedá dokázat ta první část disjunkce. No, což tvrdí teda proponenti. No a teďka jakoby ten Kellerův článek v zásadě ukazuje, že prostě Gödel měl naprosto pravdu, jo? Že ve všech rozumných kontextech Gödelova disjunkce platí. Takže teďka správně, jako teďka opravdu jako nemůžu být, není mým cílem prostě být tady přesný, protože prostě to je opravdu jako vysoká logika. No? Prostě zavede se nějaká teorie, řekne se, jak se mi platí pro K, jaký platí pro T, jo? Jaký platí pro pánová aritmetika rozšířená o něco a tak dále. Jo? Prostě nějaký pokročilý logický systémy. Čili tohle opravdu dokazuje matematicky. A on to matematicky dokazuje. On prostě takhle říká samozřejmě vždycky musí říct, že to, když to dokazuje, tak to dokazuje relativně účel bez zaspornosti. To znamená, pokud epistemická aritmetika s pravdou, jo, systém EAT, pokud EAT je bezesporná, nebo řečeno, v EAT je dokazatelná Gödelova disjunkce. Epistemická aritmetika s pravdou, jo, 50, tak si jo, ne 50, jo. Mohli bychom, říkám, to by mohla být ta přednáška, že bych řekl, pojďme se podívat, co je to epistemická aritmetika s pravdou, jaké tam jsou axiomy pro T, jaké tam jsou axiomy pro K, to bychom mohli udělat, jo, ale to prostě asi není účelem tady ty přednášky. No. No, nicméně ještě trochu víc, jo. A,
Takže tohleto si myslím, těmhle těm formulím ambice, aby jsme těmhle těm formulím rozuměli. Tím si myslím, že jako rozumíme. Ještě jednou to tam je napsané, ale pak tady tam má poznámka, kterou si nejsem jistý. Je to opravdu disjunkce ve smyslu, že nemůže platit obě na jedno. Je to prostě vylučující se na závěr. No to asi jo, ne. Takže ten tam padlo, že se tam dá nebo mezi to. No ne, to určitě je, to je určitě, že proto pokud mohlo by to platit oboje, to se mě zaskočilo. To F je množina dokazatelné formulí, teda jo? Ty. F je množina dokazatelné formulí. Ne, to by mohlo platit oboje. Ne, to by mohlo platit oboje určitě. Mohlo by to platit oboje. Jo, mohlo by to být tak, že prostě mysl je nemechanizovatelná, a přesto existují pravdy, které nemůžeme poznat, jo, to by určitě mohlo být. Děkuji. Když se řekne disjunkce, tak se myslí, že by to mohlo platit oboje, ne? No, ale záleží, jak se domluvíme samozřejmě. No, teďka jakoby krátce k tomu Penrose-ovi. S Penrose-ovi je to trošku složitější v tom, že Penrose teda podle Kellnera jakoby přišel v tom Shadows of the Mind jako s argumentem, který je trošku lepší než ten Lukasův, jo, nebo než ten dosavadní. Takže jakoby velká část toho Kellnerova článku dlouhýho se týká právě jakoby analýzy, asi poprvé udělaný analýzy pořádný toho, že do té doby se o tom vedli nějaký, že to je Putnamova review a odpověď Penrose a podobně, tak prostě se to jako vedlo na neformální úrovni a tady Kellner jako se pokusil dělat analýzu toho, co jak vypadá ten Penrose poslední argument, to je ten Shadows of the Mind. A potom pan Borsi ukazuje, že taky jako dělá nějaké závěry, které už se vám ani neodvážím představit. Ale jenom vám tohleto nebudu procházet zdaleka, jo. Jenom vám chci ukázat zase, jako co by to jako znamenalo. Co to prostě, co ty logici dělají. Nebo co znamená jakoby logický přístup k těm tvrzením. Takže on říká, tak Penrose prostě zase říká tohle. A tam je jako třeba pro zase jenom taková malá poznámka odbornější pro logiky zde přítomné, je, že tam jako pro Penrose poslední argument jedna z základních problémů je, že tam je možné aplikovat, že to je ten, aplikovat predikát pravdivosti na sebe sama. Na formule, které sami sebe obsahují. Což se samozřejmě notoricky vede ke sporu. Jo? To znamená, Kellner říká, no dneska prostě máme tyhle ten logický systém, který prostě umožňuje takzvanou netypovanou teorii pravdy, jo? Kdy prostě je možné aplikovat výrok, predikát pravdivosti na formule, které obsahují sami tvrzení o pravdivosti. Jo? Prostě všichni známe Lhářův paradox, tato věta je nepravdivá, tak tato věta je nepravdivá. Klasické řešení může být, že prostě taková věta vůbec v té logice nelze sformulovat, protože prostě nelze pravdivost vypovídat sama o sobě. Nicméně Kellner říká, no dneska prostě po 50 letech máme konečně jako nějaký jako spolehlivý systémy, který tohle to umožňují, tak pojďme se podívat, jak by tam prošel ten Penrose-ův poslední argument, tohle je moje analýza, pojďme se podívat, jak tam vypadá. Jo? A to je prostě opravdu přesahuje ve skutečnosti teda i moje znalosti. Jo? Jednoduše nejen, že to tady nemůžu říct, ale to prostě ani já bych jako neuměl. Nebo já jsem si to jako nepokoušel pochopit úplně. Nicméně jeho závěr je opět prostě zdrcující pro proponenty. Prostě říká ve všech rozumných scénářích. Znamená v podstatě tohleto, co tady říkal ten Shapiro. Perhaps slightly exaggerated. Tak skoro bychom řekli, že prostě to, co udělal Kellner, je, že tohleto závorka si může škrtnout. Prostě to vůbec není exaggerated, prostě neexistuje žádná rozumná antimechanistická teze, která by se dala vyvrátit. Tam má být antimechanist nebo mechanist? Že neexistuje žádná mechanistická teze, která by se dala vyvrátit. To znamená, antimechanismus prostě nemá šanci. Ta antimechanistická teze prostě nemá žádný opravdu. Ať už budeme ten mechanismus formulovat, jak chceme, tak vždycky se ukáže, že je prostě ta Gödelova disjunkce, že je to prostě možný, že pořád ještě jsme stroje, akorát z toho budou plynout nějaký další důsledky. To není moc jasný, kterým směrem ten výrok teda se staví, jestli říká, že není vůbec možný sformulovat mechanismus, nebo jestli to... Není možný sformulovat mechanismus tak, aby se dalo dokázat, že je chybný z Gödelovy.
Jo, protože mechanismus, řekněme gédlovský mechanismus, říkejme tomu gédlovský mechanismus, gédlovský antimechanismus, pardon. Jo, to je ta teze, která říká to, co nám řekl Lukas na začátku, říká z gédlových věd, plyne, že mysl není stroj. To znamená, já jsem tamhle ten výrok na věty pochopil tak, že... Říct, že není pravda, že není pravda, mysl je stroj. Já řeknu takhle zjednodušeně. To znamená, tohle je mechanistická teze, a Shapiro říká, tato teze, ať se snažíme, jak se snažíme, tak neexistuje prostě žádná rozumná mechanistická teze, pro který by tohleto dávalo smysl. No a teď otázka, či je to chyba? Je to chyba to, že nejde vůbec sformulovat mechanická teze? Alebo to, že ne, mechanistickou teze jde perfektně sformulovat, akorát prostě se nedá vyvrátit Gödelovými větami. A můžeme teda říct, že z Gödelových věd plyne, že nevíme, jestli mysl je stroj? Takhle já teda rozumím tady tomu. Že oni právě jako obsahují no to, že my jako nemůžeme vědět, jestli mysl je stroj. Ne. Já myslím, že to není to ještě. To není dobře. Jo? Protože tady se prostě říká, že Gödelovu větu nelze použít. Jasně. K vyvrácení žádného rozumného mechanismu. Jo, rozumím. Jo, ale to neznamená, že ho nelze vyvrátit jinak. Já jsem myslel, jak tam byla to právě ta Gödelova disjunkce, že jo, tak jakoby já jsem tu první část chápal, jakože by teda teoreticky mohla být takhle, ale pokud by ty jako formální systémy, ve kterých se my jako teda ty hypotetický stroje pohybujeme, by byly v tu chvíli jako opravdu jako nerozhodnutelný, tak by ty jako na mě to působilo, já se k tomu vztahuju tak jako semioticky. Jako nerozhodnutelný formální systém, to asi nedává smysl pro mě. Jako ten systém je pořád, ten systém je jako rozhodnutelný, nebo ten systém je jako v pořádku. Jo, dobře. A my se jenom ptáme, jestli jako můžeme ukázat. Jo, protože prostě ten Lukas vám řekne, teď to přece je jasný, dejte mě ten. Jo, jak jste tady viděli, on říká knockdown arguments a my budeme muset postupovat, pokud tam máme toho zatvrzelého mechanismu, tak budeme muset postupovat krok po kroku. Já mu vždycky řeknu, tak mě ukaž ten tvůj systém. Jo. On mě ho přinese a já řeknu, dobře, já ti teda sestavím tady Gödelovu sentenci a přesvědčím tě o tom, že ta Gödelova sentence je pravdivá a tím tě vyvrátím. A on řekne, aha, pardon, tak já jsem tam tu Gödelovu sentenci zapomněl. Já tam přidám, jo? A on řekne, to je prostě takovýhle jako zatvrzelý jako hlupák, který pořád tam bude tvrdit, že to tam má přidávat. A nechápe, že to prostě je, my prostě vidíme jednou ranou, že to nikdy nemůže projít. Jako ono to má určitou přesvědčivost, jo? Jako, já si myslím, že je dobrý jako na sebe nechat dolehnout tu přesvědčivost toho Lukasova argumentu, jo? Že není tak snadný to jako ukázat, že je to špatně. Mně napadá taková námitka. Běžně se používá Gödelova věta jako argument proti logicismu, že prostě logika, že matematika je víc než logika. Ano. Pokud ale se může říct, že mysl... Což je ta druhá disjunkce, jo? Jo. No. No. Mysl, ale mysl matematika, je teda... Pravda je víc než logika. Ne, mysl. Lidská mysl je víc než matematika. Protože matematika se myslí ta matematika, která je dělená lidmi. No pokud záleží, co je matematika. Jo? Matematika buď to může být, logika, no, ale může být jako víc, že jo? Protože právě jako by to vypadá, že my teda, jo, tam je to tvrzení, že my prostě opravdu víme. A já se teda o to pokusím, pokud mě zbyde čas, jako ukázat jako trošku, proč to víme. Já jsem nemohl zamyslet se nad tím, proč to víme. My opravdu víme. Já jako matematik prostě jsem přesvědčen, že ta Gödelova sentence je pravdivá. A to je zřejmě jakoby nějaký matematický výkon, který jakoby současně ten formální, jo, jako ta moje pocit nadřazenosti jako vůči tomu formálnímu systému si samozřejmě jsem schopen užít, jo. Já prostě vím, že je to pravda. Což je pravda? No tak jenom sentence je pravdivá, prostě. Já to jako vím. A přesto nejde dokázat, to je jako dobrý, ne? A to je asi matematika, ne? Já jsem prostě provedl nějakou matematický, porozuměl jsem matematickému důkazu, sice Gödelovu důkazu, a přesvědčil jsem se, že Gödelova sentence je pravdivá. S naprostou jistotou, jakou prostě od Řecka známe, jaká jistota je spojená s matematickými důkazy. Já jsem si prostě naprosto jist, že Gödelova sentence pánové aritmetiky je pravdivá. Za předpoklad, že pánová aritmetika je bezesporná. A to nevíš. Proto tomu neříkejte. To víš nebo nevíš? No to nevím, jestli vím,
Ale to je právě to čertovo kopítko. Takže já jsem samozřejmě teďka nemluvil úplně za sebe, já jsem jako říkal, v čem je ta přesvědčivost toho Lukasova argumentu. Jo. Je, že tam opravdu, my opravdu víme, že ta Gödelova sentence je pravdivá. A že je Peánova aritmetika bezesporná. Já se k tomu dostanu. Tak já si myslím, že tohle můžeme přeskočit. Jo. Já jenom jako příklad toho, prostě, jak to funguje tady, tak FE je, e je číslo, ty, že jo, to je číslo toho Turingova stroje, který odpovídá té formální teorii. Jo. Tak tomu jsme ještě neřekli. Že... Jo, formální teorie se dají očíslovat. Takže, jo, takže tady vidíme ten první předpoklad, je, jo, tady jsme předtím, já jsem říkal, že jsme ho tam neviděli, tak tady ho vidíme, tady je to součást toho argumentu, je předpoklad, že pokud naše vědění je mechanistické, tak všechny ty dokazatelné tvrzení jsou pravdivé. Jo. To je prostě axiom, který Penrose předpokládá, a to je předpoklad, že prostě my nevíme nic, co by nebylo pravda. Jo. Prostě matematik nemůže být přesvědčen o ničem, co není pravda. To je první axiom. A tak dále. Tady je další drobný krok, že se tam přidá to plus, a to plus znamená, že jo, tenhle to říká, plus znamená, že tohle se k tomu přidá. Tohle, pokud to náhodou v tom FE ještě nebylo, tak tohle se tam přidá a pořád to bude pravda. To je asi pravda, že tohle je pravda, tak tohle je pravda. A tak dále. Jo? To znamená, tady je to rozdělený po, na kroky, jo. A on potom jako ukazuje, jestli to je teda, že pod tímhle tím seznamem já teďka se musíme ukázat, jestli to, tohle to je argument, a on dokonce říká, to je pěkný, když se na to chvíli díváte. V zásadě to, co já jsem řekl tomu Lukasovi, tak on to říká o Penrosovi, on říká tohle, takové, když se opravdu chvíli díváte, tak vám to může připadat přesvědčivý, tak pojďme se podívat, jestli je to správný argument, a dochází k tomu, že ne. Takže závěr Petra Kolmera je tento. Putting everything together, I think we can draw our own disjunctive conclusion. No tam těch závěrů má samozřejmě víc na těch 60. stránkách, ale tohle je jedna z nich. Either the statement, to je jako, zesílená Gödelova disjunkce. Either the statement that the mind cannot be mechanized and there are absolutely undecided statements are indefinite, as the philosophical critic maintains. To je důležitá poznámka. To je prostě přesně ta, jako ta filozofický útok bude na to, že ty věty, to si myslím, že je jako rozumný filozof, který prostě není nějak jako, bych řekl, pošpiněn logikou, bych tak řekl, jako nějaký jako běžný logik, řekne vůbec nevím, o čem je řeč. Ta prostě ta tvrzení nedává dobrý smysl. To the mind cannot be mechanized. A zejména absolutely undecidable statements. Co to znamená, že? Co to znamená, že něco nemůžeme vědět. Tak buď to tyhle ty výroky jsou indefinite, což mimochodem je logický termín. Jo? To znamená, že ty výroky nemají pravdivostní hodnotu. Příkladem výroku, který nemá pravdivostní hodnotu, je přesně ten paradox. Ten Lhářův paradox, prostě tato věta je nepravdivá, prostě není ani pravdivý, ani nepravdivý výrok. A on právě pracuje v logikách, které umožňují nerozhodnutelné tyhle ty indefinite výroky. To znamená, tohle to je jakoby závěr, který je prostě přísně logický. Jo. To jsou prostě to je závěr, který plyne z těch logických jeho závěrů. Že buď to tyhle výroky jsou, nemají pravdivostní hodnotu. No a nejen, že jsou nějak filozofové. On říká, že to jako filozofové si na to stěžují, ale on říká současně, jako my to můžeme jako potvrdit jako logikové, že prostě nemají pravdivostní hodnotu. A nebo pokud pravdivostní hodnotu mají, tak jsou naprosto nemožné kterýkoliv z těch výroků dokázat. Na rozdíl od ty disjunkce, jo? Ta disjunkce prostě platí, ale my bychom chtěli vědět, který z těch dvou, nebo případně oba, teda platí. Jo? A on říká, to je prostě, pokud něco nemůžeme vědět, tak to je tohle dobrý příklad toho, co teda nikdy nemůžeme vědět. To je jaká zajímavý závěr. Tak, no a takže já jsem už jako většinu tohohle, co tady je udělaný, jako udělal. Jo. Vlastně tak jako při komentáři k těm analýzám, ale při komentáři k těm citátům, ale tohle je prostě taková jako moje analýza toho, teď už se nebudu za nikoho schovávat. Teď ho budu mít zase ve chvíli. Jo. Takže já jsem, první otázka zní, První otázka, kterou musíme položit, aby jsme
tu otázku, jestli je pravda, že stroj nemůže, že mysl nemůže být mechanizovaná, tak samozřejmě první otázka se dá formulovat, nebo takhle. Ta otázka s ní může stroj myslet, zformulujeme to takhle. No. Tak na to samozřejmě okamžitá odpověď je, že to je nejasně formulovaná otázka z toho důvodu, že nevíme, co je to stroj. Prostě to je ta otázka je naprosto hopeless, beznadějná, takže my musíme říct, co je to stroj. Naštěstí samozřejmě, prostě celá ta diskuze samozřejmě začíná ve 30. letech, kdy se prostě jako objevila přesná definice toho, co je to stroj, a sice, že je to Turingův stroj. Takže tím odpadá jako jeden problém. A stává se z toho, může Turingův stroj myslet. To je jako velký pokrok historický, že jsme teda konečně řekli, jo, Descartes měla taky nějaký výroky o tom, jestli člověk je stroj nebo není. Jo. A tam prostě to je jako, se s tím nedá nic dělat. Když to teď se s tím něco dá dělat. Takže první věc, kterou já bych chtěl tvrdit, je, že, ta otázka, jestli může Turingův stroj myslet, je taky nesmyslná. A to se z toho důvodu, že prostě Turingův stroj je matematický objekt. Tohle je samozřejmě naprosto jednoduchý tvrzení. To je banální tvrzení. Ale je jako překvapivý, když si člověk jako čte ty články těch slavných lidí. Jak oni jako snadno prostě sklouznou k různým metaforám, který samozřejmě oni to myslí často jako vtip. Jo. Jsou prostě různý poznámky, že teda ten stroj se nesmí moc vytahovat a tak dále. A to jsou samozřejmě jakoby vtipy. A oni tak přejdou do ty logiky a ta logika je jako neprůstřelná. Ale ty filozofické komentáře, já mám pocit, že to je prostě, jako, že často ty lidi sami se tím jako nechávají smíst, že my si představujeme, když řekneme stroj, tak si nepředstavujeme Turingův stroj. Přestože tvrdíme, že to je ten pokrok, který jsme v té otázce udělali, že jsme si ujasnili, že to stroj. Že ve skutečnosti tím Turingovým strojem tam skoro všichni prostě nakonec myslí nějakého robota. To navrhuji, aby jsme prostě rozlišovali mezi Turingovým strojem a robotem. A ještě není problém v tom slově myslet? No to bude samozřejmě, to bude. No to bude ten třetí krok. No. Já říkám, že ten druhý problém je kategoriální chyba, protože Turingův stroj prostě nemůže myslet, jo, protože to je matematický objekt. Já bych to řekl stručně, prostě Turingův stroj je něco jako přirozené číslo. Jo. To znamená, já nevím, pokud někdo chce se mnou vést spor, jestli prostě nějaké dostatečně velké číslo může myslet, tak to prostě jako do toho se nebudu pouštět, i když chápu, že můžou být lidi, kteří jsou ochotní si o tom mluvit. A právě protože ta otázka je tak absurdní, jo, tak se velmi snadno se prostě sklouzne k tomu, že ve skutečnosti máme na mysli nějaký robota. A jaký je vztah mezi Turingovým strojem a robotem, přesně řečeno počítačem třeba, ale řekněme obecně robotem. No to je nějaká instanciace toho Turingova stroje. A jestli prostě nějaká instanciace Turingova stroje může myslet, je podle mě otevřená a nemá společně s Gerlovou větou. Jestli prostě robot může začít myslet, to já prostě jako nevím, jo. To je prostě empirická otázka. Vlastně. Takže to je jakoby moje první teze, taková bych řekl už poměrně možná jako napadnutelná. To znamená, že tato otázka je prostě beznadějná. Je špatně formulovaná. A teď se dostaneme konečně k dobře formulované otázce. Ale teď tím pořád se udržujeme na poměrně rané fázi celé té historické diskuze. Takhle většina těch lidí tu otázku chápe. Jo? Nebo Lukas poté, co prostě na něj zatlačili, tak prostě se stotožnil s touto formulací. To znamená, my nemůžeme porovnávat, co je to Turingův stroj. Turingův stroj je matematický objekt. A aby jsme si ujasnili, že je to matematický objekt, tak místo Turingova stroje bychom možná mohli radši říkat formální systém, jak to dělají ty logici. A nebo ještě lépe, můžeme říkat, že to je rekurzivní funkce. To znamená, Turingův stroj to je prostě nějaký zobrazení s NOM, aby jsme nebyli pokušení tvrdit, že něco takováhle věc může myslet. To je Turingův stroj. A teďka otázka samozřejmě teďka zní, jestli prostě všechny možné výstupy našeho matematického provozu nějaké dohodnuté řeči, na to jsem asi ochoten přistoupit, že se budeme bavit jenom o přirozených číslech například, jo, my jsme to zjednodušili. Budeme se bavit pouze o přirozených číslech a budeme se bavit pouze o větách, které já jako matematik jsem schopen dokázat, které jsou formulované v jazyce paraměry. Buď to je nová věta, jo, cokoliv, co chcete. Buď se na větu uvádím jako příklad nerozhodnutelného tvrzení, které jako by má nějaký smysl, který není přímo odvozen od formulace Gödelovy. Takže ta otázka zní, jestli prostě všechny tyhle ty výstupy, jestli jsou rekurzivní. To je rozumná otázka. To, zdá se, že to je rozumná otázka. Nebo tady už jako musíme být opatrnější, v čem je problém. To znamená, tady teďka jako velká zase pořád, to je ta diskuze.
ta diskuze obsahuje. Vlastně tady neříkám, že říkám, co nové. Spousta těch, včetně Kellnera, včetně Shapira, včetně Bena Cerefa, to jsou ty slavné články, tak oni se jako stěžují, myslím oprávněně na to, že tohle to ještě pořád jako nejasný ve smyslu, že my musíme říct, co to znamená to naše, ne, moje schopnost. Co to znamená moje schopnost něco dokázat? Já jsem smrtelná bytost, to znamená, já jsem schopen dokázat jenom konečný počet tvrzení za svůj život. A prostě jakákoliv konečná množina je rekurzivní triviálně. Já si myslím, že tohle je takový varování, bych považoval za důležitý varování. Že prostě zřejmě ten spor asi, to, co má Lukas a Penrose na mysli, prostě musí být něco jiného. Protože ve chvíli, kdy si uvědomíme, že každá konečná množina je triviálně rekurzivní, tak musíme okamžitě jakoby skočit do nekonečných nějakých schopností. A musíme říct, no já nemyslím tebe, holuba, jako matematika. Já myslím matematici obecně. A teďka zase někdo řekne, no matematici se občas mýlí. No já myslím ty matematici, jako když se prostě jako to pořádně nad tím sednou a pořádně, tak nakonec vždycky, když tam chyba, tak se nakonec opraví. Takže myslíme prostě tu schopnost in principle. Jo? No a to je jako by ta, tím jsme okamžitě plnýma nohama, jsme po krk jako ve filozofii, co to znamená jako mathematical knowledge in principle. Což jsme tady trošku s Kateřinou jako už jako začali vlastně tu diskuzi, co to teda je ta matematická schopnost in principle. A teďka, tahleta otázka je, ten zkusím zjemně do tří bodů. No tak první otázka, zůstaňme u přirozených čísel. Jo? Matematická znalost o přirozených číslech in principle. No tak samozřejmě základní problém je, že těch přirozených čísel je nekonečně mnoho. No to znamená, prostě omezená aritmetika je v pořádku, jak když říkáte pro všechna čísla menší než n, jo, tak takový tvrzení jsou neškodný. Jo. Ty můžeme si aspoň, zase i tam je jako problém, jestli prostě neexistují nějaký příliš velký čísla, kde to je problém, ale jakoby ta drzost, jako naše lidská drzost je ve chvíli, kdy použijeme velký kvantifikátor. Když řekneme prostě pro všechna n. Všechna čísla jsou součtem dvou lichých čísel, že? Kterou nevíme, jo, nulových čísel. To je prostě jedna z věcí, kterou nevíme, že jo. A teďka otázka je, jestli známá, jo, to je, jako všichni vidíte, že zavředáváme prostě do těch nejtěžších otázek filozofie matematiky, jako jestli třeba tato otázka je vůbec, jestli můžeme platonismus, neplatonismus, jestli můžeme jako si to tvrdit, že třeba to tvrzení jako určitě je, nebo není pravda, tak dále. Takže to, co já chci upozornit, já se do toho samozřejmě nechci pouštět vůbec, tady do těch otázek, jenom chci upozornit na to, že jako si myslím, že hlavní problém toho, proč ta diskuse jako vlastně pořád probíhá, je, že tam jako, když musíte udělat dost práce, a vy jste se dostali vůbec k tomu, že se ukáže, že vlastně řešíte to, co to je znalost přirozených čísel. Tam je prostě několik vrstev, opravdu, jak jsem citoval toho Bena Cerefa po paměti, několik vrstev toho, kde prostě můžete udělat nějakou chybu nebo může dojít nějakému nedorozumění. A pak teprve, když konečně to všechno uděláme správně, tak se dostaneme jako k těm nejtěžším filozofickým otázkám. A je tam několik těch filozofických otázek. Takže to, jako, to mě přijde jako historie, jako můj historický verdikt jako o té diskuzi, že to je prostě jako problém, kde se jako stýká několik filozofických otázek, možná i to o těch robotech je jako sporný, že už je nějaká filozofická teze. Já nevím, co máš na mysli tím, že máme kontrolu nad všemi nekonečně přirozenými čísly. Je to vlastně to, že my věříme tomu, že existuje, že je nějaký predikát pravdivosti, který říká, že zmínil se... Tak já nevím, jestli predikát už je možná logický termín. Jo, ale jestli prostě ta věta, o které jsi zmínil, Bolbachova hypotéza, jestli prostě je to buď pravda, nebo to není pravda, nebo... Například, jestli vůbec má smysl o tomhle jako... Moje otázka zní, já bych to řekl asi takhle, já bych zkusil to říct jako dost obecně, a teď by bylo potřeba upřesňovat, to je právě jako by... Ale já bych řekl, že prostě otázka je, co to znamená, když řeknu pro všechna N. Co to vlastně jako znamená. Jestli jako víme, co to znamená pro všechna N. To pro která všechna. No jasně, jestli teda vůbec to má nějaký smysl. Jo, jestli prostě, jako my jako asi se shodneme na tom, že přirozené čísla je nekonečně mnoho, i když i to bychom mohli zpochybnit.
Co když, jako, jak to víme, že jich je konečně mnoho vůbec? Tak se popná. Takhle jsou vymyšlený. No počkat, vymyšlený, pokud jsou vymyšlený, tak... Já myslím, že oni jsou vymyšlený jako 1, 2, 3, 4 a tak dále. No a to má tak dále, to je... No a co když to tak dále, jako a tak dále říkám je u konečných množin, jo? Když mimo málo času. Jo? No tak samozřejmě ten argument, proč jich je nekonečně mnoho, je, že to a tak dále znamená, že má následníka. Jo? No ale to, jako, jak já to vím, že prostě neexistuje nějaký nekonečně velký číslo, nějaký hrozně velký číslo, ale... u kterého prostě, když se pokusím tu jedničku přičíst, tak to nepůjde. Ale Hilbert má takový článek ze 30. let, kde říká, že tohle je prostě předpoklad, že tyhle ty věty jsou buď pravdivý nebo nepravdivý. No, ne, tak pokud je, to který... pokud je to předpoklad, tak samozřejmě myslím, že tím se můžeme přesunout do toho druhého bodu. Hmm. Že samozřejmě standardní odpověď na tohle to je, že my řekneme, no, to je prostě to, co řekněme, jako matematiky nějakou dobu netrápilo, nebo je to prostě nějak postupně začalo trápit v moderní době, že jo? Pak přijdou takový radikálové jako Frege, který prostě řekne, já vám to prostě odmítám připustit to a tak dále, já to prostě chci sformulovat jako precizně, že? Já chci prostě definovat, já chci logicky definovat, co to ty přirozené čísla jsou. Že? Nebo přijde potom ještě Hilbert, jo, a tak dále, přijdou tyhle ty pokusy, že řeknou ano, uznáváme, že tato ta otázka, co to ty přirozené čísla jsou, je vážná. A naše odpověď na to bude nějaký typ finitismu, my to prostě zvládneme nějakými konečnými prostředky. Typicky třeba právě tou formální teorii konečně. Takže tohleto samozřejmě, když řekneme naše porozumění přirozeným číslům, je to porozumění přirozeným číslům, které je vyjádřeno Peánovou aritmetikou, a tak to jsme si naběhli na vidle, že jo, to prostě, jakoby ta otázka, jestli teda ta Gödelova věta, která ukazuje, že ta Peánová aritmetika naopak je neúplná, že tam existuje ještě nějaké další porozumění, které tu Peánovou aritmetiku přesahuje. No, byla přesně ta otázka, jo, takže my prostě jako to nemůžeme řešit, tu otázku nemůžeme řešit tím, že odkazem na nějaký formální systém, protože my právě tvrdíme, že ten formální systém je právě nedostatečný. Takže tím se jako prostě ocitáme v kruhu. Ocitáme se v argumentačním kruhu, ve chvíli, kde se pokusíme jakoby vyjasnit. Pokud se pokusíme vyjasnit, co to znamená vědět in principle pomocí nějakého konečného objektu, tak jsme přesně v tom, co se pokoušíme jako zkoumat. No a teďka ten třetí bod, na který jsem tady mnohokrát narazil, jo, je, že teda celá ta teorie je založená na tom, to je, jako bych řekl, zesílení toho problému z toho předchozího bodu. Je, že my dokonce ani o těch našich konečných pokusech nevíme, jestli jsou bezesporní. A dokonce víme, díky Gödelovi opět, že to nikdy nemůžeme vědět jistě. To znamená, proč my vlastně my si myslíme, že Peánova aritmetika je bezesporná? Já to tady už se mě Petr ptal, jestli to já teda vím. No zase, já si myslím, že Peánova aritmetika je bezesporná. A proč? No protože popisuje přirozená čísla, se kterými mám nějakou zkušenost. Jo. Nicméně jsem si vědom toho, že ta zkušenost, jako rozhodně bych na ní nepřísahal, tak jako na ní přísahal Lukas. Jo. Já si myslím, že tady je opravdu místo, aspoň já si myslím, pro nějakou jako opatrnost. Že mimochodem, zejména když jako vidím, že takový lidi jako Nelson si opravdu mysleli, že Peánova aritmetika je sporná, že jo? Já jsem to dokonce byl, jak se jmenuje, Edward, nebo... Ten, co dělal i ten nájem, to je množ... Co dělal... Edward Nelson dělal IST. Já už umřel, no. Ale Edward... A ten nevím, že to měl něco takové. No ne, on jednou oznámil, že dokázal se spornost, že dokázal spornost Peánova aritmetiky. Oznámil to na blogu. A Terence Stavl mu tam jako našel chybu, jo, okamžitě, jo. To je jako skvělá, jako to ani není publikovaný pořádně, je to prostě takový blog, kde prostě Terence Stavl mu vysvětlil, jako kde je chyba v tom důkazu ty spornosti, a on to přiznal, že to říká, jo, odvolává. No nicméně, prostě tak ve chvíli, kdy tohle to se může stát, tak kdo jsem já, bych říkal, že jsem si jistý pranové, je bezesporná. No to znamená, že prostě tak Gödelova disjunkce, teda jsme se k ní zase vrátili, je, že my to prostě nemůžeme vyloučit, že naše schopnost, naše myšlení je prostě rekurzivní. Znamená, že existuje nějaký master system, který prostě ovládá všechny naše myšlení. Ale pokud to tak je, tak do toho master systému nemůžeme nic vědět. Ten je prostě principiálně nepochopitelný. Něco takového existuje. Ale rozhodně to prostě z těch Gödelových to jako nevyplývá, že by to nebylo možné.
Jak mám dlouho vlastně mluvit, jo? Asi bych mohl skončit. Seminář je do 12, ale jako může být diskuze. Já tady mám, hledajte se, já tady mám teďka nějakou hermeneutiku, jo. No, to je povídat. Se pokusím jako spojit s humanitními vědami, jo, abych se vystavil jako další kritice. Tak jako tohle téma je taková teze, kterou jsem se jako dovolil. Tak otázka zní, já si myslím, že tohleto všechno, jako by ty důkazy, kamerové a tak dále, že toto prostě toho Lukase a toho Penrose prostě nepřesvědčí. A jakoby, jednak proto, že možná jsou jako zavedněný, ale já si myslím, že jako z určitých dobrých důvodů, že tam jsou prostě jakoby nějaký intuice, který prostě ta logická analýza prostě neadresuje. Prostě jako se... Jo, jako tam je určitá míra přesvědčivosti, která já, když jako já těm logickým výsledkům věřím, ale prostě já bych chtěl vědět, jako kde je ten problém v tom mém, jo, kde, říkal Aristoteles, prostě ta endoxa má nějaký pravdivý jádro. To znamená, my nevěříme, že mysl je mechanická. Ten argument je, že se to nedá dokázat z Gödla, nicméně no. Stejně my tomu my si to myslíme. Přesně, my si to můžeme myslet, takže mu to můžeme přejít k jinému filozofickému argumentu. Jo. Ale já jsem mluvil o přesvědčivosti toho argumentu z té Gödlovy věty. Je skutečně jakási přesvědčivost tomu, že ta Gödlova věta opravdu to nějak jako ukazuje. A to je to, co ten Lukas pořád opakuje. Pokud nejste zabedněný formalisti, tak prostě to přece musíte vidět. To z ty Gödlovy věty to prostě plyne. Což v zásadě znamená, já si myslím, že to je jako jasný, co Lukas říká. Lukas říká, prostě je nemožné, aby existoval nesrozumitelný formální systém. My jsme prostě takový borci, že ať je ten formální systém jakkoliv složitý, tak dříve nebo později ho pochopíme. To je v zásadě to, co říká Lukas, jo? Jako když si přečtete to, co říká. No tak dobře, tak je to prostě optimista. To je prostě tečka. Ale nebude to nijak z Gödlovy věty. To je jakoby ten závěr. A teďka, co tam teda, ale jakoby opravdu z ty Gödlovy je vidět, jo? No tak já tady takhle trošku nehorázně teda to spojím takhle s hermeneutikou, jo? Že si myslím, že to je jakoby vlastně taková dost pěkně, precizně formulovaná instance toho, čemu se říká přebytek významu, jo? Vyké to, tuším, zavé ten surplus of meaning, jo? Nebo tam je ta, že to je citát z Gadamera, to je v úvodu do Grondinova, z předmluvy z Grondinova úvodu do hermeneutiky, že jo, kde on říká, že tam se ptá toho Gadamera, jako, jestli by nějak jako stručně nevyjádřil jako podstatu hermeneutiky, že jo, on mu na to odpověděl tím augustinovským pojmem verbum interius. Prostě kromě těch vnějších slov existuje vždycky nějaké vnitřní slovo, který jakoby není uchopeno tou výrazem. Že nedokážeme vyjádřit vlastně myšlenku. My prostě nikdy, já si myslím, že Gödlova věta ukazuje, a prostě v tu chvíli už nemusím mluvit o žádným nekonečným. Prostě já chápu konečné věci. A i to moje pochopení konečných věcí je vždycky lepší, než to, co jsem potom schopen kdykoliv říct. To si myslím, že ta Gödlova věta jako ukazuje. Například těch přirozených čísel. Jako Gödlova věta skutečně ukazuje, že moje porozumění přirozených čísel, i kdyby bylo nakonec sporný, i kdyby měl Nelson Tandu, to je totiž, já nevím, se tady ptám, co by se stalo, jo, co by se stalo, pokud by se ukázalo, že Nelson měl pravdu. No, já upřímně řečeno asi nic, jo, pro moji matematiku. Chápu, že by se prostě vznikla by nějaká výzkumný obor, který by se zabýval tím, který Bayanovy axiomy teda se musí škrtnout, aby ten spor nevzniknul. Jo, představte si, že by prostě nějaký se na internetu objevily prostě 4 terabajty nějakého důkazu, jo? A my bychom byli asi poměrně jednoduše schopní prostě napsat programy, které by verifikovaly, že to je spor Bayanovy aritmetice. Co bychom s tím dělali? Musel by se omezit axiom indukce. Axiom indukce, přesně, takže by se tam začalo hledat, kde tam jsou ty axiomy indukce, a který jsou v pořádku, který ne. A řeklo by se, že prostě musí to být méně než π10, jo, nesmí tam být zanořený 10 kvantifikátorů, pak už je to sporný. Jo. To by tam předpokládá, že by to tam prostě pověsil Putin, že jo, aby to ovlivnil volby v USA, že jo, tak by tam prostě pověsil důkaz toho, že Bayanova aritmetika je sporná, a to by bylo totální chaos, že jo. A nakonec se v historii stalo, že teorie množin byla spodná, takže pak museli opravit. Přesně tak, prostě bychom to opravili a na základě čeho bychom to opravili, no, aby jsme zachránili to naše koneční porozumění.
To znamená prostě, já mám nějaký porozumění přirozených čísel a ta pénová aritmetika mě prostě jenom věta věta mě upozorňuje na to, že já prostě nejsem schopen to své porozumění vyjádřit definitivní způsobem. No a teďka, já si myslím, že tohle se dá upřesnit a to možná teda jako asi už skončím. No. Protože jako já bych teďka mohl mít přece jenom jako trošku takový jako trčí pasáž, která otázka zní, kde to tam, pokud to je tak, že teda to Gerlo, když se vrátíme k tomu formulaci toho, co říká o tom tweak a get hang off, jo. Co v tom důkazu ty Gerlovy věty je teda to, co, aby se člověk měl být schopen někde nějak dotknout, jako ty svý nadřazenosti. Já už jsem říkal, já jako teda jsem přesvědčen, jako matematik jsem s plnou jistotou přesvědčen, pokud je pérová matematika nebezospojená. Jsem přesvědčen, že ta genová sentence je pravdivá. Takže je nedokazatelná. No ona je nedokazatelná, to je jasný, ale já současně vidím, že je pravdivá. No to je ta nadřazenost toho mýho náhledu, že? Vůči tomu formálnímu systému. Protože že je nedokazatelná, to možná není zase tak slavné. Jo, to možná ten systém asi taky neví, že je nedokazatelná, jo. Ale já dokonce vím, že je pravdivá. A tam musím říct, že jako nerozumím tady tomu, jak to bude dosáhnout. No to jsem chtěl právě, jakoby to by byla jakoby ta další fáze, kde bych se pokusil to jako ukázat. No, protože obsah Gerlova ukazuje to, že já můžu do toho formálního systému přidat klidně negaci toho výroku. A ten systém jako je relativně bezesporný. Ne, tohle je perfektní, jako o tomhle jsem chtěl právě jako mluvit a můžeme to přehnout na diskusi. Čili není mi jasný, jak se dá tvrdit z vyšší jako hledu nějakého, že tam musí být právě to. To by je the question. Po tomhle bych jako rád vedl diskuze, v podstatě tohle mohlo být jenom jako předmluva k tomu jako nějaký skutečný jako diskuze, jako filozofický, ale já to tedy jako tvrdím. Jo. A myslím si dokonce, že to přidávání toho ty negace, jo? Já říkám, že to pravdí. A vy správně říkáte, já to můžu přidat negaci. A to je samozřejmě základ nestandardních modelů. A já si myslím, že tohle je trošku, že to je, jako viděl jsem prostě spoustu našich studentů, kteří jsou prostě tímhletím faktem tak jako zmatený, že jsou schopni jakoby zapřít svoji babičku. Jo? Že jakoby tvrdě, no my vlastně nevíme, jak přirozené čísla vypadají, jestli to jsou tyhle nebo tyhle. Jo. Tak proti tomuhle já bych chtěl argumentovat. Jo. Já bych chtěl říct, že my to víme, my víme, že je to tahlectva, tyhle ty přirozené čísla. A kdyby jsme to nevěděli, tak nejsme schopni tu Gerlovu to dokázat. Protože co dělá Gerlova věta, kromě toho teda, že víme, když vynechám to, že víme, že ta sentence je pravdivá, tak my tam přece kódujeme. My kódujeme v přirozených číslech ty formule. To znamená, pokud já nevím, jestli ty přirozené čísla jsou takový nebo makový, tak já to prostě. Jo, protože co to znamená? Že? Co znamená, když tam přidáte tu negaci, co to znamená? To je nějaký existuje důkaz. No, tak vy říkáte, já si tam můžu klidně dodat, že existuje důkaz. No tak když tam přidáte, že existuje důkaz, no, tak to znamená, že teda je pravda, že neexistuje důkaz. Že? A tohleto, ty studenti se na tohleto jako zvyknou. Začnou se s ním vytahovat, jo? Stejně jako se vytahují s tím, že umí srovnásobit kouli pomocí jaksiho výběru. Vytahují se s tím na svoje rodiče a začnou tak věřit, že my prostě nevíme, co to jsou přirozené čísla. A to je přesně tenhle problém. Ale o tom bych chtěl mluvit. Jo? A já jsem si proto připravil prostě nějakou jako analýzu toho důkazu, abych to jako ilustroval, to, co chci říct, ale k tomu asi už nemám čas. Takže já jenom... Já budu pokračovat, když řekněte zastav, když budete chtít. Jako, já tomu říkám technika Gerlova důkazu, teda, je to jenom jeden slide, jo, ale jako dlouhý, že dlouhé diskuze. A já jsem to chtěl jenom uvíct tohle s tou dalším citátem z toho Paul Benacerrafa, který říká, jo, to je jako další problém celé ty diskuze, je, že tam jako některé ty logice, jako pro některé logiky je něco elementární a zase pro ty nelogiky je to už jako moc. Jo. Takže tam jako málo, je těžký jako najít publikum, jo. Proto to je jedině tady v CTS, prostě to publikum. Jo.
tak jo, takže on říká tohle to, I trust that the following exposition will prove too elementary to be of any interest to those who are familiar with logical facts and to compress for those who are not. To znamená, to co já chci teďka udělat, prostě bude na úrovni prostě pregraduálního výkladu Gödelovy věty, nemělo by to být nic těžkého, ale současně, jako pokud někdo nikdy žádný kurz logiky neměl, tak to může být těžký. Jo. Ale ještě tady jenom na odlehčení, jako jak vidíte, tak samozřejmě součástí teda těch neformálností jsou různý odkazy jako na různé náboženské jako pojmy, jo. Takže tady vidíte, že ten článek jako jeden z těch vlivných, jo, že do Devil and Gödel. A tady jako Shapiro si z toho pěkně dělal legraci, že říká descriptive title for this paper, jako pro jeho. Gödel, Lucas, Penrose, Turing, Pfefferman, Domet, Mechanism, Optimism, Reflection and Indefinite Extensibility. I think Gödel the devil will probably be ready. Tak to je taková ještě jako takový záblesky sociálního aspektu. Dobře, takže co je v tom Gödelově důkazu teda tak jako tak překvapivýho? No tak dvě věci, jo. Diagonalizace a expresivita, což bychom mohli jako spojit do toho formy reflexe, prostě vědomí je. Reflexe, že jo, to je to, co teda ten formální systém jako neumí. A ten Gödelův důkaz to ukazuje, že to dělá nějak tu reflexi za nás a ukazuje, že prostě ten systém neumí schopen provést tu reflexi. No. Tady jenom pojďme se, takhle já jsem nepřečetl zelený. Reflexe na formulaci. Schopnost učinit formulaci předmětem. To umožňuje srovnání odhalující neadekvátnost formulace. To znamená, formulace nikdy nevyjadřuje celou myšlenku a my to navíc víme. Proč to víme? No, protože jsme schopni se na tu formulaci podívat. Formulace standardně má být transparentní, formulace má vést myšlence, který vyjadřuje. Nicméně my jsme schopni zapomenout na to, co ta formulace vyjadřuje. Učinit tu formulaci záměrně, naprosto netransparentní, učinit je objektem, prostě zarazit se o tu formulaci a začít zkoumat tu formulaci. A ve chvíli, kdy tohleto uděláme, tak máme vedle sebe dva objekty. Oba dva to jsou objekty porozumění. První jsou ty přirozené čísla, kterým nějak rozumím, a vedle nich jsou ty formule, kterým taky nějak rozumím. A já dokonce můžu říct, že to je to samý. Ta formule je ve skutečnosti taky nějaký číslo, ne? Prostě, co je číslo, jo? Jaký je rozdíl mezi tímhletím a 1, 2, 3, 4, 5? To je prostě to samé, tam jsou jenom trošku jiný symboly. Tohle to je prostě nějaký zápis, já mu rozumím. Jo? Kdykoliv to vidím, tak řeknu, aha, to je nějaký číslo. Jo? Zejména, kdyby bylo menší, tak řeknu prostě 12. Jo? A už dál o tom nepřemýšlím. Že? A teprve ve škole se naučím, no, tak není úplně jednoduchý s tou 12, že jsou prostě, dětem to dá strašnou práci, my se divíme, proč jim to dá takovou práci, než pochopit, že 12 je 12, jo, musí se naučit, že teda jednička jsou desítky a tak dále, a najednou vidíme, hele, mám to nějaký problém, jo, ta formulace prostě, ta formulace jako nesamozřejmá. Tak to je, jakoby, řekněme, taková moje, ta filozofická analýza. A teď já bych to chtěl jako ilustrovat, kde se to tam děje v tom Gödelově důkazu, to odhalení tohoto faktu. Takže prostě chci jenom jako zopakovat jeden důkaz nějak stručně a ukázat, jak ho komentovat. No, tak zaprvé diagonalizace. Tak diagonalizace to je jednoduchá část. Diagonalizace to je skvělý nápad, který říká, že když si vezmete nějakou posloupnost třeba 4 0 jedniček, já tady napíšu nějaký posloupnosti 0 jedniček, no, třeba 4, 4x4 třeba, no. Nějakou další si vymyslím, no. Tak mám 4. A já bych chtěl ukázat, že teda n je menší než by na n to. No tak to můžu ukázat samozřejmě nějak, jak to spočítám, že můžu to je méně. Já to můžu taky ukázat tím, že řeknu, že ten seznam není úplný. Tam prostě něco chybí. Tam chybí nějaká posloupnost, tam chybí. Buď to ji můžu najít, ale já mám prostě jedno, já mám uniformní, buď to ji můžu najít jako třeba exhaustive search, jo, že prostě procházet a zjistit, že zrovna 0,0,0,0 tam chybí, ale já mám samozřejmě ten diagonální argument, který mě ukáže, která tam chybí, jednou ranou a vždycky, že tam prostě chybí negace diagonály. V téhle tom seznamu prostě chybí 1,0,0,0.
Tohle je prostě diagonální argument. Co k tomu potřebuji, abych tohle mohl dělat? To je samozřejmě, v tom je jasně vidět, jako, že to je nějaký typ reflexe. Že? Jako, já jsem nějak jako... No, dobře, nechme to. To není důležitý, jestli tomu budeme říkat reflexe nebo ne. Ale ten diagonální argument jako umožňuje, kdy to budu moc udělat. No to budu moc udělat, pokud budu umět říct i ta složka i té posloupnosti. I ta složka i té posloupnosti. Pokud tohle to umím říct, tak umím použít diagonální argument. No tohle to samozřejmě všichni víme jako z Kantorova důkazu, tohle to není žádná nevinná myšlenka, že to je myšlenka, která prostě založila teorii množiny. To znamená, to, jako, si myslím, že stojí za to se občas zamyslet nad tím, jestli teda tahle ta jednoduchá myšlenka opravdu je dostatečně přesvědčivá v tom nekonečném případě, abych jako začal tvrdit, že existuje, že prostě, jo, abych začal rozvíjet jako teorii kardinality nějakých vyšších. Jo. Ale to teďka nechci říkat, to by byla jako jiná diskuze. Takže diagonalizace je slavná v případě konečném, ale samozřejmě funguje v konečném případě. Takže to je první myšlenka, která tam je. A druhá myšlenka, která tam je ta expresivita, ta je možná ještě důležitější. Ale jsou to tyhle dvě myšlenky, jakoby zakládají ten druhý důkaz. Expresivita, já už jsem řekl, jo, já musím být schopen mluvit o formuli. Jak můžu mluvit o formuli? Řeči té teorie, myslím. Ta teorie musí být schopna mluvit o sama o sobě. Jak je to možné? No to není, na první pohled to není možné, protože objektem Pelinové aritmetiky jsou čísla, zatímco ta teorie nejsou čísla. Takže se dostáváme k tomu, že já jsem říkal, že když se na to podívám, tak zjistím, že to je to sem. No, tak to je to, co jsem tady smazal, že já prostě jsem schopen ty... Ta expresivita znamená, že já jsem schopen ty formule zakovit. Já jsem schopen prostě udělat jednoznačné přiřazení, kterému se prostě říká jedlo číslování, jedlo numbering, řekněme. Já jsem schopen, že mám nějakou formuli phi, já jsem schopen udělat nějaký přiřazení číslo n. A já jako úplně jednoduše, jo. Ta formule, já nevím, tady mám, prostě máme nějaký seznam nekonečně mnoho teda symbolů, jo, že mám nekonečně mnoho proměnných, co tam ještě je, o plus, následník a tak dále. No tak jako není těžký z toho udělat číslo, jo. Že mám prostě napsáno pro každé m, platí, že prostě m plus 1 se nerovná n, jo. No, tak to je prostě nějaký číslo, jo. Tak třeba, já nevím, ne, jo. Pro všechny bude třeba znamenat, bude třeba 11, jo, a tak tam napíšu nějaký číslo, jo. Prostě. Není žádný problém jako vidět v té formuli číslo. A teď jde o to, co ta teorie umožňuje o těch formulích říct. Ve chvíli, kdy udělám tohleto jednoduché ztotožnění, tak co ta teorie, jak ta teorie je silná, tím se dostáváme k tomu dostatečně silná teorie, ta teorie musí být dostatečně silná, aby byla schopna vyjádřit vlastnosti čísel, která odpovídají těm formulům. Já si myslím, že tohle je jakoby, řeknu později. Takže tohle je první věc, jo? První věc. A teďka můžeme rovnou přijít k tomu, jak se teda dokazuje, dostaneme možná víc k tomu, proč teda si myslím, že ta věda je pravdivá, že no, ta věda je pravdivá. Tak já jsem schopen říct, teďka je otázka, co všechno jsem schopen od těch formulí říct, jo? Jestli jsem schopen prostě vyjádřit, že třeba nějaká formule je něco. No a ta klíčová věc, kterou tady v žádném případě dělat nemůžu, je, že prostě je schopný říct, že něco je důkaz. To znamená, je možné napsat formuli, která vypadá takhle, MN, která říká, že prostě ta formule, která ta formule, tohle je nějaký číslo, nebo to je pro mě na, řekněme pro číslo, že to číslo, nebo ta formule, která odpovídá v tom číslování tomu číslu m, je důkazem, a důkaz to je nějaká posloupnost, co se symboluje, odpovídá důkazu nt formule. To znamená m
formule, eta formule, řekněme M, EM, E jako expression, M-ta, ten MT výraz je důkazem formule EM. No tak tohle to je samozřejmě to, co udělá ten Gödel, jo, jako to asi k tomu bylo potřeba, jako my už dneska říkám, to můžeme naučit studenty za pregradování kurzu, jo. Ale prostě to jak není úplně technicky jednoduchý tohle to napsat tu formu. Proto já jsem tady jako jenom aby bylo úplně jasno, jo. Protože tadyhle samozřejmě tadyhle ve chvíli, kdy se pohybujeme na tyhle neformální úrovni, tak se hrozně rychle jako řekne, je to důkaz a začne se jakoby přecházet do té semantické úrovně. Jo. Ale být důkazem v tuhle chvíli prostě znamená být formálním důkazem. To znamená, že to je prostě nějaká posloupnost symbolů, jo, nějakých takovýhleho typu, nějaká posloupnost, která prostě má nějaké vlastnosti. Jo. No a ty vlastnosti jsou samozřejmě jako teďka možná teď je na místě jakoby ta otázka, co to znamená, že ta forma je důkazem, jako z hlediska pravdy. Mě tady všichni jako varovali předtím, abych šel do ty pravdy. Souhlasím. Já můžu samozřejmě říct, to je prostě posloupnost, která splňuje nějaké podmínky, poměrně jednoduchý. Jo. Za prvé, že tam může být buď axiom, nebo že to musí být modus ponens. To jsou prostě úplně triviální podmínky, a ten pravdu hraní si s kostkama. No, ale my to přece děláme kvůli tomu, že víme, že důkazy něco dokazují. To zase jako si myslím, bych teďka jako souhlasil s tím Penrosem, jo, jako pokud někdo tvrdí, že dělá logiku z jiných důvodů, než protože logika je schopná říct něco o skutečném dokazování, tak já mu to přeju, ale to prostě jako taky můžu sbírat brouky. Takže my prostě nás zajímá důkaz proto, že věříme, že pokud tak si, že prostě víme na ty metaúrovni, že pokud mám nějaký důkaz, tak ten důkaz opravdu uchopuje důvod pro naše přesvědčení pro pravdivost toho závěru. Kdyby tohle chtěl někdo zpochybňovat, tak asi bude mít problém, jo? Ale můžete to zkusit. Jakože bude mít problém jako říct, co na to odpovědět. Takže, tohle, co můžu říct, a jenom aby bylo jako jasno, že prostě ta formule opravdu, to je nějaká aritmetická formule. Já jsem ji tady rozepsal trošičku, to samozřejmě zdaleka není ona, ale to bude nějaká strašně dlouhá formule. Jo? Složitá, která nakonec bude obsahovat prostě jenom nějaký plus, následník a tak dále. Tadyhle je prostě třeba sekvence M, jo? To je prostě tvrzení, že M je posloupnost. No, tak to se musí zase nějak sformulovat, jo? Prostě máte nějaké číslo, řeknete to číslo, je prostě posloupnost nějakých jiných formulí a tak dále. Jo? Jo, ale nakonec prostě, kdyby se to rozebralo, tak to bude nějaká mohotánská formule. A když tohle tu formuli mám, tak napíšu tuhle tu větu. Ještě musím, tohle je ještě trošku složitější než ten proof. Jo. Napíšu formuli H, který budu říkat HM, která má jednu volnou proměnu, a která říká, neexistuje žádné M. Jo. Jsem to napsal takhle, samozřejmě to znamená, pro všechno M neplatí. Jo. A tohle je přesně ta drzost, o který jsem mluvil. Kdy já jsem ochoten tvrdit, že prostě neexistuje žádné přirozené číslo. Žádné. Z těch nekonečně mnoha možných. Jo. Který by bylo důkazem NT formule po té, co do ní dosadím N. Tady se spojuje expresivita s diagonalizací. Jo. Já říkám, že by mě zajímalo, co se stane, když mám NT výraz. A já předpokládám, že ten NT výraz má jednu volnou proměnu a jenom ji dosadím. Pokud ne, tak tenhle výraz nedává smysl. Jo? Pokud někoho jako, někomu by vadilo, že nevím, jestli tohle to dává smysl, tak já opravdu beru všechny výrazy. Některé výrazy nedávají smysl. Jo? Většina, jo. Tohle to je třeba takový výraz. Jo? A teďka já do něj dosadím prostě, do něj dosadím 3. Jo? Tak to je jako povolený, jo? Ale to potom samozřejmě není, to jako nemá důkaz samozřejmě. Jo? Protože prostě to nesplňuje. Důkaz prostě musí být složený z formulí, které jsou sentence. No. Takže já musím ještě ten mi někde výraz, že je něco sentence. No. Tohle to všechno musím umět zakódovat, je to strašně moc práce. Ale nakonec mám tuhle tu formuli. No. A ta formule má nějaký číslo. Tahle ta strašná formule s jednou proměnou
Jo? To znamená, tam je někde nějaký x1, a všechny ostatní proměny, nějaký x tam je jako proměna, všechny ostatní, ta je volná, všechny ostatní jsou vázaný. A ona má nějaké číslo. No a já když teďka to číslo dosadím do toho H, tady na schvál dělám tohleto, že tímhletím myslím, že tam je ta volná proměna. To je formula, ve které existuje jedna volná proměna. Tohleto to už ani není formule, to je prostě tvrzení. No, to je tvrzení, už jako to je tvrzení, který nemá žádnou volnou formuli, takže to je buď pravdivý nebo nepravdivý, pokud teda jste ochotný mluvit o pravdě. A to vypadá takové. A ta říká, neexistuje žádné M, které by bylo důkazem tyhlety věty. No ale ta věta, to je tahle ta věta. No, takže to je to slavné tvrzení, že ta věta říká, já jsem sama nedokazatelná. To, co je jakoby důležité, je říci, tak kde se tady jako, kde tady je ta nadřazenost toho lidského porozumění skrytá? To je prostě nějaká, pojďme se ještě jednou říct, že tady tohleto průf, to je prostě nějaká hrozně dlouhá formule, která je ještě složitější než ta původní, protože ještě tady je to EH, jo, tady ještě to, jo, to EH, to je to, to je to Gödel číslování, no, že prostě HT, Hčku odpovídá EHT výraz. Takže tam ještě někde musí být schovaný, no, že tam jsou tady orální formule. Takže to je prostě nějaká strašná formule. No. A já o tom tvrdím, že neexistuje žádný M, který by tu formule splňoval. Jak to vím? No teďka odpověď bude, já to teda nevím, možná jenom vím, že to není dokazatelné, ale to si myslím, že to tež, jo. Já prostě tady rozhodně vím něco velmi překvapivého. Jak to vím? No a odpověď je jednoduchá, že jo, a to je současně odpověď na to, proč ta formule nejen, že je nedokazatelná, ale nakonce pravdivá. Jak já vím, že je pravdivá? Já jsem říkal, že já tvrdím, že já vím, že je pravdivá. Tak to obhájí. No protože, kdyby takový N existovalo, no tak to M by splňovalo tuhle formuli, která je, jak říkám, strašná, nesrozumitelná. Ale já jsem ji sestavil na základě svého matematického umu tak, abych si byl jist, že kdykoliv dostanu číslo splňující tuhle formuli, tak já z něj budu umět sestavit důkaz. A ten důkaz, takže to je první moje ontologický závazek, abych tak řekl. Já prostě takový měkký ještě. Já jako matematik vím, že když mi někdo dá to číslo, tak z toho budu umět sestavit ten důkaz. Jak to vím? No protože tak jsem tu formuli formuloval. Ono to na ní není vidět, ale já jsem to tak udělal. Takže já věřím, že budu schopen z toho ten důkaz sestavit. A za druhý, já věřím, že když ten důkaz budu mít, tak to bude důkaz z axiomu PMV aritmetiky, dokonce z nějakých poměrně jednoduchých, tam nebudou žádný velký zaměřený kvantifikátory, tam bude jenom P1, jo, maximální formule. Takže to bude jako formule, který já jako celkem věřím, pokud prostě opravdu jako, jo, tam bude prostě jednoduchý axiomy PMV aritmetiky. A já ten důkaz, já budu umět přečíst neformálně. A ten důkaz mě přesvědčí o tom, že to tvrzení je pravdivý. A co to bude za tvrzení? No to bude tvrzení, že neexistuje důkaz. No to je spor. Takže tohle je důvod, proč já jsem přesvědčen, že ten důkaz neexistuje. Jo. To je jako nejlepší matematický důkaz. Já jsem v životě nevěděl, že nejlepší matematický důkaz, jako, že je něco pravda. Takže pokud mě teďka někdo řekne, a můžete si tam přidat negaci? No co když tam přidám tu negaci? Takže vy mě říkáte, že já můžu teda tohleto přijmout jako axiom. Negaci tohle můžu přijmout jako axiom. Teda, jo? Já tvrdím, že je to pravdivý. Ale je to nedokazatelné. No tak to samozřejmě tam můžu přidat jako axiom s tím, že ten důkaz existuje. Co to znamená? Já teda jako můžu tvrdit, že ten důkaz existuje? Co to znamená? Jo, já navrhuji jako minutu ticha předtím, než někdo řekne nestandardní model. Musím si jako ujasnit, co to znamená. No to znamená, že my tvrdíme, po pomocí nějaké henkinovské konstanty a nějaké prostě mašinérie, jako
kompaktnosti a tak dále, že teda existuje nějaká jiná struktura, jiná než přirozená čísla, ve které bude existovat nějaký objekt M, který bude splňovat tu formu. Ale to nebude přirozené číslo, přátel. Jak mi krásně těch dvou alternativ jsou ty přirozené čísla? No to jsem teďka se pokusil vysvětlit. No já nevím, jako tady jenom bylo vysvětleno to, že já mám jedno přesvědčení a pak můžu udělat teda tu negaci, kde teda dostanu jinou, jak bylo padlo tady, já to ještě zopakuju, nějaký ale jiný čísla. No ne, proč to teďka, proč ty druhý čísla nejsou přirozené čísla? No. Proč? Protože tam existuje prvek M, který splňuje tuto formuli. Ale nelze ho převést na, na ten můj důkaz, který mu budu věřit. Nejde prostě. Takže to není přirozené číslo. Já jsem pomocí své předběžné znalosti přirozených čísel udělal ten trik. S Gödlem jsem prostě udělal to hang on the argument, jo, twigging a tak dále. Já jsem prostě pochopil, že opravdu tato strašná formule opravdu kóduje ty důkazy, který pro mě jsou zdrojem přesvědčivosti. A teďka mě najednou tvrdí, někdo tvrdí, že existuje objekt M. No tak já prostě pomocí jednoduchého důkazu sporem ukážu, že to M prostě není přirozené číslo. V tom smyslu, že by bylo schopno ho rozložit do důkazu. Pokud bych připustil, že to je přirozené číslo, tak musím připustit, že můžou existovat důkazy tvrzení, které nejsou pravdivé. Takže by to byla sporná teorie. Ne, jako teď se do sporu nedostanu. Ne, nedostanu se do sporu, dostal bych se do sporu v tom metatvrzení, že by bylo možnost toho M udělat ten důkaz. A to prostě nejde. O tom já jsem přesvědčen opravdu, jako upřímně. Prostě nejde, protože jako věřím tomu, že když mám dobře, já jsem tady vyjádřil nějaký oprávněné pochybnosti, že pánová aritmetika může být sporná, ale řekněme, že pánová aritmetika není sporná, přinejmenším ne v tom fragmentu, který je nutný pro tenhle ten úkaz. Já jsem ochoten diskutovat o tom, že prostě když máte 10 zanořených kvantifikátorů, takže za to bych opravdu ruku do ohně nedal. Ale v těchto těch, na této úrovni já prostě si opravdu myslím, že když vidím důkaz v pánové aritmetice, tak jsem principiálně schopen z toho dospět k přesvědčení o tom, že je něco pravda. Pravda o přirozených číslech, tak jak je znám. Jo. To je meta úroveň. To je ta meta úroveň, na kterou teďka tohleto analýzou chci poukázat. A pokud by to M bylo přirozené číslo, tak já bych byl schopen z něj udělat ten důkaz. Takže buď to, co říkáte vy, buď to existuje důkaz, který mě přesvědčuje o něčem, o čem současně mohu být přesvědčen, že není pravda. Protože tohle jsem přesvědčen, že to je pravda. Ale tady je ta námitka zpochybňující tohleto přesvědčení. To prostě čemu mám věřit víc? To tomu, že tam je, že mám prostě teda ten objekt, který do toho tam můžu dosadit, anebo mám věřit tomu přesvědčení, že takový objekt teda v principu není správný, aby existoval. Pokud se ptáte mě, tak já jsem na to odpověděl několikrát. No, já vím, ale jako... Ale já chápu, že to neberete. Ale já nevím, jak bych to mohl říct jinak, abych se jenom neopakoval. Já prostě věřím důkazu sporem, jo. Aspoň teda říkám v konečném fragmentu, jo. Jsem otevřený nějakým jako intuicionistickým logikám, který prostě, že důkaz sporem je problematický v nekonečných objektech, jo. Ale tohle je prostě konkrétní příklad toho. Ještě jednou to řeknu. Vy jste si vytvořil teorii, ve které existuje M. A já tvrdím, že to M není přirozené číslo. Proč? Protože kdyby to bylo přirozené číslo, já si ho vezmu a udělám z něj důkaz. Teda, že by se ukázalo, že to je přirozené číslo, na kterém selže to moje přesvědčení, že jsem to sestavil správně. Ale to se bavíme o tom, jestli prostě ten důkaz je přesvědčivý. Gödlův důkaz je přesvědčivý, i když teda neříkám, že absolutně, protože je opravdu hodně technicky složitý, takže já tam samozřejmě, ale on zase deformalizovat, jo? To je ještě další vtip, že? Ten důkaz samozřejmě deformalizovat nějaký silnější teorii. Takže já to můžu i mechanicky ověřit, že prostě Gödlův důkaz je v pořádku, ale já se prostě jsem přesvědčen o tom, že Gödlův důkaz je v pořádku. Že důkaz v pořádku přece znamená, že
že je správný, ne? Nebo jako, co by to mělo znamenat v pořádku? Jo? To je prostě, jeden důkaz prostě dokazuje něco, co je pravda. Jo, kdybychom začali spochybňovat tohle, tak dokonce můžeme říct, že možná tam takováhle formule vůbec neexistuje. Jo? Pokud teda ten důkaz nakonec není správný, tak možná vůbec neexistuje tato formule. To přece, jako to se dostáváme úplně, úplně jako mimo, mimo racionální diskuzi. Tato ta formule tam existuje a ta formule, ještě já to zkusím doříct, jo? Ta formule prostě existuje a ta formule na základě ty konstrukce prostě říká, že kdykoliv mám takový n, které je přirozeným číslem, tak já z něj umím udělat důkaz, který je prostě validní důkaz v Poissonově arytmetice. Neboli pokud vy mě ukážete m, které skutečně bude přirozeným číslem, jo? A bude splňovat tohle, tak já dostanu důkaz, který bude dokazovat, že to číslo neexistuje. Prostě ty přirozené čísla už musíme mít, abychom vůbec mohli dělat ten Gödelův číslo. To je pravda, že musíme to, aby jsme to udělali, ale víme my opravdu, jak jako všechny jejich detaily. To prostě jsme schopni víc, jako opravdu, že chceme ten minimální model. To prostě, že nepracujeme s tím, že ty čísla se tými, které pracujeme ve současnosti, nějaký ty extenze. To prostě, to je ta otázka, odkud já beru tu intuici, co z toho jsou ty jednodušší, ty lepší. Já z toho nepotřebuji všechny detaily, já potřebuji přesně ty detaily, které jsou potřeba pro Gödelovu důkaz. Tak pokud máte, jako pochybnost o tom Gödelově důkazu, tak prostě musím říct, že nemám. Já jako naopak si myslím, že by se měl vzít vážně, protože on ve skutečnosti tvrdí, že ten výrok prostě nelze o něm prohlásit, že je pravda nebo nepravda. To určitě se nemyslel Gödel. Jo, jako, nebo takhle. Určitě se tam nemyslel Gödel. Určitě, co tvrdí, je, že prostě jako, je to, že ten výrok je nedokazatelný. To je bezespor. Ne, on tvrdí, že je nedokazatelný. Jo, tohle se tvrdí. No, a teďka právě... Ale to je to, co se to nedokáže. No, ano. A teďka je tady právě to jemný, ale říkáte, jako, že jak tady padlo, jako já myslím, že to je to jádro toho, jo, že prostě, že my máme nějakou víru v to, že ta dokazatelnost odpovídá té pravdivosti. No, vůbec, že předpokládáme, že existuje ta pravdivost. Přesně, že vůbec existuje nějaká pravdivost. No a teďka otázka je, jestli to opravdu je znalost, kterou jsme schopni udržovat nezávisle. Když to prostě ta druhý tábor říká, že vlastně celý ten mechanismus důkazuje vlastně prostředek, jak se k té pravdivosti vůbec můžeme dostávat a jiný prostředky, že nemáme. Jo, a tím a když na to přistupuji tímhle způsobem, tak já nemůžu tam vzít ten nezávislý argument, že já tu pravdu toho výroku vím nějak nezávisle na tom dokazování. Může mi říct, kde jsem tohle tvrdil? Já se tak naopak snažím opakovaně poukazovat na to, že tady mám konstruktivní mechanismus, který mě z toho přirozeného čísla M vytvoří přesně ten důkaz, který prostě nevyžaduje žádný náhled. Ale že jo, oni jsou to výroky, tedy jak tady Pavlo, velký kvantifikátor, existenční kvantifikátory na nekonečných množinách. Čili... Ale to je konečný, to, že je něco důkaz je konečný. Protože... No ale tam je, existuje ten, to číslo. No ale vy mě ho chcete dát. Mě ho chcete dát a říkáte, že se může no, ne, ale to už se tady, že jo, existuje většinou, neznamená, že já ho konkrétně musím. To je to, teďka už neopak začíná být. Ne, a tohle to je opravdu formální důkaz, jako tam opravdu jsou axiomy a odvozovací pravidla a nejedná se o žádný konstrukce, jako tam opravdu no, jedný z formula, druhá formula přesně podle... Ano, a já říkám, že právě nepotřebuju tu konstrukci, že pro ten důkaz stačí, to existuje. No, a teďka... To je jiný důkaz, to je semantický, tady se jedná o ty syntaktický důkaz jenom. No ne, ale že námitka je, že já můžu připustit, že existuje. A to, že existuje, nemusí znamenat, že opravdu existuje. No, že jo, typický komentář, co se k tomu říká, jo, je, že ten důkaz bude nekonečně dlouhý. Že to je nestandardní důkaz. Jo, a že to je v pořádku mít takový důkaz. Když to vytvrdíte, že to v pořádku není. Ne. Já si souhlasím, to nebude důkaz. To, co z toho NK udělám, nebude konečný důkaz, to bude nekonečný. No, ale prostě... To bude nekonečný důkaz. No, a teďka... A to znamená, tam k tomu skoro nedojde. To nebude důkaz toho. Já říkám, když to bude N, já totiž vím, že pokud to... Tady dostáváme ta pojmy důkazu. Já říkám, pokud to N, ne? Pokud to N bude, jo, prostě to M vyhovuje ty formule. Jo, existuje M, který je důkazem pro to.
jo? A ano, formule, má, já jsem tady zúraznil, že ta formule je nějaká strašná. Má vanu nakrátce, že ono bude nějaký nekonečný. No. Jo, a teďka diskvalifikuje to teda jako Lukas? Ještě jedno, ještě jedno. No. Já jsem přesvědčen, že za svůj čet by vedle Lukas. Že pokud mě dáte přirozené číslo M, já jsem schopen z něj vyrobit konečný důkaz. A toto přesvědčení mě vede k tvrzení, že pokud tvrdíte, že existuje objekt M, který splňuje tuto formu, tak to nemůže být přirozené číslo. Protože kdyby to bylo přirozené číslo, tak já z něj, ještě jedno, jsem schopen vytvořit konečný důkaz, který mě přesvědčí, že takové přirozené číslo neexistuje. Čili tady máme nějaký nezávislý vhled do toho, co je to přirozené číslo? Nevidím. No ne, protože o některých číslech říkáte, že můžu z toho vyrobit ten solidní důkaz, a u jiných objektů, které jsou v té teorii podvaly úplně stejně, říkáte, že tomu jako solidní důkaz neodpoví. Takže to je to přirozené číslo, které jsem to jsou ta přirozená čísla, která jsem použil pro zakodování. To jsou přirozená čísla jako 11, 13, to jsou přirozená čísla. Já jich nepotřebuji mnoho. Ne? No ale že já, když připustím tu negaci, tak mezi tyhle objekty se dostanou i ty ošklivý, ale oni v té teorii budou tam stále jednotně. Já je neumím v té teorii rozlišit, který jsou ty hezký a který jsou ty holký. Já si myslím, že je umím rozlišit. Prostě to mít té teorii ne. Umím rozlišit tak, že z těch přirozených čísel, které splňují tu moji definici toho Gödelova číslování, jsem schopen vytvořit konečné důkazy. Ale už jsem to řekl asi tolikrát, že prostě to je nadhodné. Ty tam máš ten nekonečný důkaz, že jo? Nekonečný důkaz, no to není rozumný důkaz. Problém je, že on to není jednoduše rozlišitelné. Jo, když už pracuju s teorií, která sama o sobě je nekonečná, ty půjčky a má je tam. Ne, hejte si, je to skvělý, že takhle tam přesně ukazuje, že tady jsou zase jako je, 80 let. Jo, já prostě ani se nechci jako postavit do těch pozicí, že to z toho nebude, ale prostě ano, tohle je typický postoj Penrose, který prostě vím, že jsem prostě s ním o tom tady mluvil, že prostě tvrdí, ano, máme, můžeme si na ty přirozené čísla, na ty správné přirozené čísla šáhnout. Že ten matematik má ten vhled a umí tady to identifikovat. Ano, to je přesně to. Já bych v tomhle ale opatrnější v tom, že já si myslím, že já tady opravdu používám jenom jako poměrně malý fragment těch přirozených čísel. To znamená, pokud je pravda, že nad tímto fragmentem nemám kontrolu, protože tomu je ten můj jeden bod, aby si máme kontrolu na přirozených čísel, no tak to prostě znamená, že jsem jenom v tom, že rozumím Gödelovu důkazu. To je jediné, co k tomu říct. Já si myslím, že Gödelovu důkazu rozumím. A vy mě říkáte, možná mu nerozumíte. A já říkám, no, možná. To já určitě nebudu dokázat. Já právě mám pocit, že to není problém na té straně Gödelova důkazu. Ale ten Gödelov důkaz mě ukazuje, že když mi dáte a už bych říkal po jednáce. Tam jsou ještě další. Já to respektuju, tu pozici. Další. Můžu se zeptat na tu správnost nebo nesprávnost aplikace té Gödelovy věty na tu mysl? Existuje nějaký starší článek od Friedricha Hayeka, kde on se podolává na Gödela, že on argumentuje, že Hayek ekonoma, no, on napsal sensory order jako psychologickou práci právě o mysli. A na některých prácech se na něj tak podolává, on jeho argument je, že mysl nemůže vysvětlit sebe sama. A on se podolává na Gödela, že prostě aparát klasifikace musí být složitější pořád než to, co klasifikuje. Tak mě by zajímalo, jestli to je správná aplikace. On vlastně v podstatě říká, že že ta mysl může teda být mechanická, nicméně nic z toho nevyplývá, protože my nedokážeme detailně vysvětlit, jak ji funguje. No my nejsme schopni, ten popis toho stroje, no. Je tak složitý, já pro něj nebudu schopný udělat to. Jo. To je přesně ono. Čili, ale tohle to je jako irrelevantní pro tu diskuzi, co on to ne, to je pravda, to je prostě druhý design k Gödelovi, to je prostě ta pravda, kterou poprvé už teda řekl Gödel, a tím to mohlo skončit, jo. Ale prostě jsou pořád nějaký lidi, kteří tvrdí, že to jako, že mají argumenty pro tu první možnost. To znamená, že to prostě, že ta druhá možnost, ta, že prostě existuje ten master system, který je příliš složitý, no tak jsme pochopili, že to lze vyvrátit. To je v zásadě ono, jo? Protože Gödelova disjunkce platí, to znamená, buď to opravdu mysl není mechanizovatelná, a nebo je mechanizovatelná něčím, co nemůžeme nikdy pochopit. Takže v tomto Hayek jako následuje Gödela v té opatrnosti, že prostě nevylučuje tu druhou možnost.
vypnul, když je komentoval, proč vlastně to jako otvíral jsem tady jako... Já mám tíž pocit, že opravdu se ten argument skládá z dvou částí. Jedna je ta technická záležitost kolem dokazatelnosti a kolem toho opravdu technické formulace vědové věty, která podle mě nepracuje opravdu přímo s pravdivostí. Explicitně tam mluví o dokazatelnosti. I když samozřejmě, jak tady bylo řečeno, v té konzistenci, podle konzistenci byla nějak zakonovaný třeba je. A druhá věc se týká ta souvislost s tou pravdivostí. A většina těchto diskuzí sklouzne do toho, že se člověk obrátí na tu stranu té dokazatelnosti a tam se to teďka začne probírat a různě vyjasňovat. Já si právě myslím, že co by bylo potřeba nějak jako se snažit víc teda uchopit, ale to bych jako někdy rád slyšel, prostě to někoho nerozumím, uchopit tu stránku té pravdivosti, jako co vlastně o tom jsme nějak víc jinými prostředky než tou dokazatelnosti. Ještě už jenom na to rozhodnout. Já si myslím, že ta pravdivost už je tam třeba v tom, že já říkám, že každá formula má vědlovo číslo. Je tohle pravda nebo není? Já si myslím, že tomu prostě nemůžete vyhnout, jako tyhle ty otázky. To jsou opravdu pravdy tohoto jednoduchého typu, který prostě plynul z toho, že já vím, jako, já jsem tady přece řekl argument, ne? Já jsem řekl, já se prostě vyčísluji ty formule a vždycky ta formule bude mi to číslo, že prostě za sebe seřadím ty čísla, asi budu muset být nějak opatrný, abych poznal, kde končí jedna, kde končí druhá, ale prostě, jo, nějak, to každý vidí, že to půjde. A každý vidí, že to půjde. A vy teďka řeknete, možná to není pravda. Ale že ono většinou tu pravdivost nebudeme zpochybňovat těch jednoduchých typů. Ale to musíme. Jo, ale musíme. Ne, jo, že problematický jsou právě ty výroky o těch nekonečných věcech. No, ale pravdivosti se speciálně zabývá Tarského věta a ta prostě bere ten, jako ten základní předpoklad je, že nějaká pravdivost vůbec existuje, že prostě ne my, ale nějak jako pan ten aritmetický démon dokáže rozhodnout, jestli formule predikátového počtu o přirozených čísle je pravdivá nebo nepravdivá. A na základě tohoto předpokladu se jako ukáže, že musel by to být tedy jako predikát, opravdu jako množina pravdivých sentencí, a teď se ukáže, že ano, my jako nedokážeme žádným způsobem popsat, nedokážeme identifikovat se žádným a konečným axiomatickým systémem a z toho jako plyne mnohem jednodušším způsobem než Gödelovy věty, ale je tam právě jako tenhle ten vlastně jako podstatný předpoklad o existenci pravdivosti, tak dokážeme, že potom existuje pravdivá samozřejmě. Já jsem poděkoval Petrovi, že mě půjčil tady tu knihu, která značně rozšířila moje obzory, že? Takže tam právě na pěti stránkách je Gödelova Tarská věta, že? Která ukazuje prostě Gödelovu neurčitost v obecném systému. Já to když tak, jestli někdo chce tomu věnovat jako vážnou pozornost, tak není potřeba na semestře, jak jsem tady strašil, tady opravdu pět stránek, který nikoliv aritmetice. Jo? Pokud ta teorie splňuje nějaký základní předpoklady, jednoduchý, tak neexistuje věta, která je pravdivá, není dokazatelná. A pak se dlouze ukazuje, že aritmetika Péanova je právě příkladem toho, že to splňuje. Pardon, pokračuji. No, skočil to řečit. No, a ten týhle smysl pravdivosti. Jsme schopni o těch jednoduchých výroků říct, že je pravdivý. No, já myslím, že právě tohle se mi líbí, prostě tady ten přístup, jakože vůbec aspoň řeknu, že něco takového existuje, má to nějaké vlastnosti, no, jo, a s tím pracuju. Ale já myslím, že v tomhle smyslu já nejsem schopný mít tam ten výrok, co padl, že o tom, o té Gödelově sentenci jsem schopen říct, je pravda takhle nebo tak. A v čem se liší? Mně to přijde úplně na stejný úrovni, že řeknete, já mám systém, ve kterém platí například, že pro každou, jo, pro každý predikát, jo, ta jedna z těch podmínek je, že tam prostě mám množinu, samozřejmě nekonečnou formulí, pro který platí, že kdykoliv do nich dosadím přirozené číslo, tak dostanu sentenci. Jo, to je jedna z podmínek, jo, to je definice predikátu. No a už tady mám začít říkat, že nevím, jestli jsem si jistý, jestli je to pravda. To je přece podmínka, to je prostě nekonečná podmínka, která prostě říká, mám tam množinu H, říká H, predikátů. Predikáty se vyznačují tím, že když vezmu predikát a dosadím do něj přirozené číslo, dostanu sentenci. Což je zase jiná množina, který mi říkám sentence, to je také nekonečná množina. To je prostě podmínka, jako proč vám tahle podmínka připadá přijatelnější než to, že tady já si počísluju formule a řeknu, že když mám přirozené číslo, tak jsem z něj schopen nesestavit důkaz. Jako v čem je to, kde je tam teda ten skok toho, co byste ochotni přijmout jako pravdivý? A co už najednou jako začnete říkat, no, tam už to možná jako
Já myslím, že se to točí o tom právě, co ty je toto přirozené číslo. Jo, vlastně co, jestli já mám opravdu tyto pochopení. Takže možná na predikátu je jako bezpečnější než to přirozené číslo. No. Ne, spíš jako v tom jejich argumentu, myslím, že ten problém, jakože prostě tam je otázka, že jestli umím dosazovat každé přirozené číslo, když najednou pak si pustím ty nekonečné. No tak já jsem vůči tomu imunní, protože ty nekonečné jsou přirozené číslo. Takže to musíte vyřešit vy. No ale jak to teda, ale zároveň víme, že mi to neumím ukázat. Ty já to umím ukázat. Já to můžu ukázat. Přirozené číslo je to, ze kterého můžu sestavit důkaz. To je přirozené číslo pro mě. Já si nemám problém. Možná pokračujeme, to můžu vyvedem do technikality. Já bych chtěla ještě k té pravdivosti. Já jsem si uvědomila, jak to vlastně je propojení. To je vlastně propojení tou první, tou Gerlingova věta o úplnosti. Pochopitelně. Protože jako formule je dokazatelná v té teorii, právě když je v té teorii pravdivá. To je jako předtím dokázal Gödel ve větách o úplnosti. A proto tady, když se mluví, že ta sentence tady... Ale to není tahle teorie, že jo? To je ta teorie, ve které tohle platí a na rekurzivní. Je to neúplnosti je samozřejmě v příkladném rozporu s větou, je ta úplnosti na první pohled v příkladném rozporu s větou neúplnosti a to řešení je to, že ta teorie, jako, já si můžu vzít samozřejmě teorie všech pravdivých tvrzení a pak tam samozřejmě nemůže platit věta neúplnosti. Kde je chyba? No chyba je v tom, že ta teorie není rekurzivní. Ne, ale tady já beru, to je, tady se ta úplnost je jiná, jiný no, bys, než neúplnost tady. Ale ty jsi sformulovala, že jo? Ty jsi sformulovala jasně. Jakákoliv věta je pravdivá. Je logicky vystačí, ale právě tehdy, když to je jako... No, ale to je přece přímý rozporu, co s tím, co jsme měli. Není, tady ta Gödelova věta mi říká, že existují tvrzení, které nejsou dokazatelné ani jejich negace. Jakoby tam ukazuje tvrzení, který není dokazatelný a není dokazatelná ani ta negace, není ani vyvrtelné. Ale tyhle teorie samozřejmě každá věta buď pravdivá nebo pravdivá. Ne, tady se mluví o predikátovém počtu a tam je tam jedna věta o úplnosti říká prostě jako zase něco trochu jiného, to bychom do toho... Já bych do toho nešel. A druhá věc je, co tady je jako podstatný, teda, jako když jsi říkal, co tam je podstatný, tady pochopitelně podstatný, že v těch, že berou to násobení při pouštím, zatímco, když tam, to je, díky tomu můžu udělat tady tu numeraci. Napíšu nějaký článek, jo, a tak ti děkuju za tuhle poznámek, za tuhle poznámku výsledně, ti tam za to děkuju, že jsem to slyšel od tebe, takže bylo to tam násobení. To když to je hrozně zajímavý, že vlastně ten rozdíl mezi tím sčítáním a násobením je podstatný. Zatímco to je jako, že to dává o tolik jinou kvalitu, to je těch teorií. A já si myslím, že vím, proč to tak je. Já si myslím taky, že mám od tebe, ale už nevím, jestli jsi to říkal ty nebo ne. Že jakoby násobení znamená aplikovat čísla na číslo. To už jsme v té úrovni, že prostě dokud sčítáme, tak prostě počítáme jenom pořád jabka. A ve chvíli, kdy násobíme, tak začínáme počítat čísla. A to je přesně ta reflexivita, která to umožňuje. Ale to je samozřejmě spekulativní. Jo. No a ještě jednou se to ukázalo, že když se vezmou racionální čísla se sčítáním a reální čísla se sčítáním, tak vlastně to jsou nerozlišitelné struktury. To jsou zajímavé výsledky. A zatímco, když tam dá násobení, tak už je dají odlišit. Zase je pravda, že ono je jako aritmetika jenom s násobením je taky rozhodnutelná, ale to je podvod samozřejmě, protože to násobení není dáno násobení. No. Ale... Tak já myslím, že od té základky už víme, co je 12, takže děkujeme moc.